Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska to bude o Arsenálu a klasicky vás zdraví úderná dvojka, velká práža, ahoj. Ahoj. A dneska tady máme i Johnnyho jako jednoho zástupce Arsenálu. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat dneska, protože Arsenál jsme tady snad neměli ještě, ne? Nebo se pletu? Mali jsme Arsenál už, ale hostě taky byli nepravidelný, povedal by som. Aha. Špatná docházka. Špatná docházka. Asi přestali fandit pak. No, asi je to možné. Dúfame, že sa Honza nevykartuje behom tohto podcastu. Taký aktuálny joke. A poďme sa na to. Nepochopí. Niekto možno pochopí, niekto nie. Ten, kto nesleduje pravidelný Arsenal, tak... Arsenal trošku pravidelne červená karta. Každý zápas v podstate. No a to je jedno. Pozrieme sa určite na nejakú aktuálnu tabulku. Zhodnotíme si nejaké šance Arsenalu v boji o top 4. Ďalej pozrieme sa na letné prestupy, ako vyšli, nevyšli, zimný prestupák, veľa odchodov, odchoda Aubameyanga, nekúpa útočníka, Arteta, nejaká koncepcia a možno nejaké očakávania, či už do zvyšku sezóny, alebo možno aj do ďalších. Takže to je taký hrubý nástrel toho. Môžeme rovno začať teda tým aktuálnym postavením Arsenalu v tabulke Premier League. Priznám sa, tento podcast vyjde až po víkendovom kole, takže niektoré bodíky vám nemusia sedieť, každopádne aj tak asi výsledkom bude toho, že je to stále veľmi tam nabité a ťažko zodpovedať, že ako to celé dopadne, môžem iba tipovať, ale aktuálne pred víkendovým kolom City 63, Liverpool 54, Chelsea 47, štvrtý stále prekvapivo United 43 bodov, piatý West Ham 41 a šiestý aktuálne Arsenal s 39 bodmi, no ale vieme, že Arsenal má až o 3 zápasy menej ako štvrtý United, takže teoreticky na tom Arsenal povedal by som až veľmi dobre a možno môže konkurovať až Chelsea, čo je trošku prekvapujúce. Ide o to, ako Arsenal zvládne tie zvyšné 3 dohrávkové zápasy. Takže Honza, začnem tebou. Ako si spokojný zatiaľ s touto sezónou? Áno, tak vlastne po tom príšerným začátku, ktorý bych ale určite řekl, že to mělo dosť objektívnych príčin, ať už vinou zranění, covidu, nebo třeba dovolených po repre a nějakým jako nedostatečným fitness, tak chybělo jako spousta hráčů, ať už to byly nedostupní Ramsdale, Gabriel, White, Tomiyasu, Partey a spousta dalších. Takže vlastně ty tři zápasy s Brentfordem, City a Chelsea, tak vlastně nebyly asi úplně... tím, za co by se měl Arsenal jako hodnotit. I když samozřejmě schytal spoustu posměchu, protože se v tu chvíli usazoval na spodku tabulky. Potom přišla série stabilních výsledků a Artetovi se zdařilo to, co vlastně loni ne, kde jsme měli docela solidní výsledky s týmy z top 6, kde vlastně v té tabulce, kterou bychom si mohli sestavit, tak byl Arsenal třetí za City a Liverpoolem. A teďko vlastně se daří něco opačného a to je to, že vyhráváme s týmy papírově slabšími, což se ukazuje i jako klíčová věc třeba i v boji o titul, kde i vítězové, ať už City nebo Liverpool v minulých letech, vždycky měli dobré výsledky s papírově slabšími týmy a moc s nimi nezakopávali. A takže jim vlastně potom nevadilo, když třeba měli nějakou tu remízku nebo prohru s přímým konkurentem. Zároveň se už začala krystalizovat sestava a myslím si, že Arteta našel optimální složení, ke kterému pomohly i letní příchody. Paradoxně vlastně neúspěšný leden se nesl ve znamení sympatických výkonů proti těžkým soupeřům, ať už to byl dvojzápas v EFL Cupu s Liverpoolem, nebo novoroční porážka se City, kde ale Arsenal nebyl vyloženě horším týmem. A ty okolnosti byly takový jako všelijaký. A pak ještě byl takový dozvuk zápas s Burnley, kde bylo spousta hráčů jako hodně zbytých. A ještě do toho samozřejmě ty absence skrz AFCON a z různá zranění či covid. A keby si to mal nejako zosumarizovať, tú tvoju spokojnosť s touto sezónou, predsa len vy máte už iba 16 zápasov do konca sezóny, žiadna Európa, žiadny FA Cup, žiadny FL Cup, nič.
Ako to hodnotíš? Na dočekávání alebo... Já myslím, že to docela zapadá do toho vývoje, který vlastně pod Artetou ten tým prodělává. Teď už konečně má hráče, který sám chce, má složený tým ze svých hráčů, kterým věří. Takže i teď vlastně i přichází ta doba, kdy, nebo už jako definitivní konec hájení Artety a teď vlastně už můžeme hodnotit Artetu hodně přísně. A myslím si, že jako výsledky odpovídají tomu, kde by měl být ten tým momentálně. Mm-hmm. Protože je to pořád dost mladý tým a svůj vrchol by mohl mít jako až za tak 2-3 roky, mm-hmm. si myslím. K tomu se ještě určitě dostaneme. Luky, je pro těba Arsenal jakože příjemným překvapením v této sezóně, alebo si očekával přibližně takéto umístění? Přece jen minulý rok to nebylo zrovna ideálné. A víme, že Arsenal dokonce chýba v Evropě, dokonce ještě v konferenční lize. Tak určitě jsou příjemným překvapením, za mě teda. Samozřejmě záleží, jak zvládnou teďka ty dohrávkové zápasy, protože reálně by mohly být prostě čtvrtý kousek za třetí Chelsea, což je jako podle mě vysoce na to čekávání. Nevěřím tomu, že někdo kromě fanoušku Arsenalu by typoval Arsenal do top 4. To jako podle mě je úplně jako unreal před sezónou. A zatímco teďka je to hodně aktuální a Arsenal bude jako horkej kandidát v boji o top 4, nebo minimálně to tak vypadá, furt ještě může přijít forma v závěru sezóny, furt se to ještě může zkazit a tak dále, ale minimálně teďka to vypadá pro Arsenal hodně, hodně pozitivně a podle mě to nečekal jako vůbec nikdo tohle. Já se sám přiznám, že jsem asi Arsenal dával před sezónou asi až na 7. místo. Já asi na 6. no, já taky 6-7 něco takového. Tak oni reálně teďka jako jsou 6. Otázka je, jak prostě zvládnou ty dohrávky, že jo? Hmm. Protože když je zvládnou, tak můžou být čtvrtý. No právě. Což je jako velký rozdíl, no. Tady bych měl možná jednu takovou poznámku, že ona ta loňská sezóna sice jako v celku byla neúspěšná, ale od chvíle, kdy Arteta změnil systém z toho tří obráncovýho na čtyřobráncový plus lednový přestupový okno, kde přišel Odegaard, tak vlastně Arsenal měl druhou polovinu sezóny jako hodně dobrou a vlastně v druhé polovině sezóny byl na třetím místě. Jo. Takže zase vlastně ono, ten vývoj je docelkem jako lineární, nebyl tam jako velký propad. A Honza, jaké si mal ty možné očekávání pro tuto sezónu? Že bol si přesvědčen, že top 4 bude, alebo to bylo taky iba zbožné přání? Možná něco mezi tím, jako věděl jsem, že ten tým bude lepší, protože vlastně odešli hráči, kteří zavinili spoustu ztrát bodů, už to byl třeba David Luiz, nebo i to, že Ramsdale vystřídal Lena, tak jejich vlastně chyby a jejich taková nespolehlivost tak vedla jako k mnoha výsledkům, který jsme úplně nechtěli. No a ty vlastně zmizely, plus přišlo prostě spousta nových posil, ke kterým se dostaneme a to mi dávalo jako docela naději do té sezóny. Plus to, že jsem čekal, že někdo z té čtyřky, která se očekávala z úst mnohých jako jasná top 4, už jako ustálená, tak jsem tak nějak tušil, jako, že minimálně jeden z nich vypadne. A jak už asi víte, tak to byl United. My tam stále jsme, my jsme na čtvrtém místě. Pozor na to, co říkáš, už jsme čtvrtý. Jako... Úplně s prehľadom, čtvrté místo. Prehľad. Suverénně tam klepem s Maguirem a Fredem. Je to tak. Pardon. Jsou fakta. Prostě pozri na tabulku, čtvrté místo, zahojený chlapi. Vidím opět zápasů víc. To nikoho nezaujíma. My už jsme napřed. Ne, tak to je celý, že jsme napřed, že jsme byli aktivní, jak jsme to chtěli odehrát víc. Že jo? United vždy dva kroky před superom. Číty. No, Luky, je tato sezona už teraz takým možno úspěchem pro Arsenal? Skrz možno to, že nikto od Arsenalu dlhší čas nič nečaká, to sú asi fakty. A možno len to, že miešajú kartami, už teraz dáva nám nejakú nádej, že Arsenal je späť minimálne na tom ich štvrtom mieste, trošku si rýpem. No. Pretože ako povedal Honza, oni akože idú nahor, ono sa to nezdá, ale fakt Arsenal ide nahor. Ale či už tam sú, alebo chápeš ma. Hele, on to hrozně rozhodne ten závěr sezóny, jako jestli prostě se chytnou a fakt tam nakonec skončí v té top 4, což jako prostě upřímně vysunout z toho United není zas tak složitý úkol, co si budem. To už,
už jako jsme viděli i náročnější úkoly ve světě obecně. Takže jako pro mě absolutní zázrak, že United jsou teďka čtvrtý, já tomu třeba vůbec nerozumím. To znamená, že všichni ostatní musí být úplně v prdeli, když United se ještě drží na čtvrtém místě. Přitom hrajou extrémně tragicky a ztrácí úplně skoro s každým. To právě jsem jinak, další taková otázka, že jako to vidíš právě ty šance Arsenalu v boju top 4 v porovnání s tou konkurenciou, můžeme tam začlenit Spurs, Wolves, právě Arsenal, West Ham a United. To jsou týmy, které se budou být o top 4. Možná ještě Chelsea bych tam hledal. A možno i ta Chelsea, tím pádem tam budou dvě místa. No, kámo, já vůbec nevím, tak jakože, já vůbec nevím třeba, co mám očekávat od United, jako jo. To je prostě, to je takový, pozitivitu. Že... Luke Shaw před malou chvíli povedal, že United můžou vyhrát Ligu majstrov. No, tak to je úplný retard, ty vole. Mm-hmm. Jako, co mu na to chceš říct, ty vole. Pozitivní. Martial mu podává ovladač a on chce vyhrávat Ligu mistrů. Hele, nevím, mě jako teďka, co mě šokuje, tak je to Wolves, tyjo, že jsou takhle vysoko. Mm-hmm. To mě teda jako docela šokuje. Ale tam nevěřím tomu, že Wolves by se dostali do top 4, no. Je tam ten Tottenham, že jo, který má vůbec zápasu míň. Ale teda prehrál dva zápasy v radě. Jo. Tři dokonce, pardon, přesně tak. OK. Já koukám, že oni mají o 3 body míň jak Arsenal, ale stejně zápasu. Mm-hmm. Hele, podle mě je to totálně otevřený. Já si myslím, že o to čtvrtý místo se popere United, West Ham, Arsenal a Tottenham. Chelsea bych do toho upřímně netahal. A bylo by pro mě velký překvapení, kdyby se Chelsea do toho ještě zamotala. Ale může se zamotat. Kdyby vypadla. Může, určitě může. Jakože mají nestabilní výkony a nejsou na tom úplně dobře. Ale mají fakt výbornou defenzivu, oni skoro nedostávají góly. To jsou fakty. To je jejich velká výhoda, no, že prostě, když se podívám, tak United dostali, no vlastně všichni, no Arsenal ne, ale United dostali skoro dvojnásobek gólů, co Chelsea. Mm-hmm. To je prostě úlet, že jo. Takže nechci říct do nějaké také, že predikcie a že možu... Kámo, vůbec, hele, já vůbec nevím, co mám od koho očekávat, jestli Arsenal zase arzenálovatí v závěru sezóny. Že víš, že tam přijde taká ta klasika, že prohrajou poslední 4 zápasy, protože tam přijde tlak a prostě se z toho klasicky poserou. To se samozřejmě může stát. Mm-hmm. A nakonec skončí třeba 5., 6., kdo ví. To prakticky to, co se dělo Leicesteru poslední roky, že jo. Tam byli naprosto že jistý, že budou v top 4 a nakonec to vždycky podělali, že jo. Mm-hmm. Ja sa priznám, že ja som ešte pred 2 týždňami v našom Premier League podcaste typoval, že to bude Tottenham a oni potom, ako povedal Honza, 3 zápasy v rade prehrali, že už ani im nejako prestávam veriť. A ja som tiež taký, že kokos neviem. Že neviem. Ja taky neviem, no. Ale povedem ako... takým tým našim štýlom, že keby si máme vsadiť. Kamo, kdyby si máme vsadiť, jo, tak ja proste nemôžu sadiť na Arsenal. Prečo? Kámo, jim prostě nevěřím. Mm-hmm. To je stejný, jakože absolutně nevěřím, že City vyhrá Ligu mistrů. I když tomu všechno předpovídá, že by měli vyhrát. Oni vyhrají. A jsou momentálně nejlepší tým na světě. A to je to spíš, že nemůžeš věřit nikomu z nich, takže si musíš vybrat jakože no právě, toho nejméně kulhajícího. Kámo, nevím, podle mě jsou všichni ne, že kulhaj, ale že jezdí spíš na vozejku všichni. Nevím, já asi furt nějakým způsobem věřím nejvíc tomu Tottenhamu, no. Mm-hmm. Já vím, že teďka prostě prohráli, jakože postráceli dost bodů, ale tak mám nějak mám největší důvěru prostě v tu trojku Conte, Kane, Son, no. Tady bych to možná trošku rozebral, že vlastně co jsou jako největší problémy těch týmů. Tak jako u Chelsea jsou to teda chybějící wingbacki, nějaký neproduktivní útok. Uh-huh. A přidal bych tam ještě něco jako, zvolil bych to možná časovanou bombou Tuchla. Protože jestli se podíváte na jeho předchozí angažma, tak on tam byl vždycky 2 roky. A vždycky to končilo tím, že byl rozhádaný, ať už s kabinou nebo s vedením. Takže ta extrémně jako křehká kabina Chelsea může být právě ten důvod, proč bych tu Chelsea ještě zařadil do boje o top 4. Mm-hmm. Pak tam máme Tottenham, kde teda máme úplně šílený zmatky a chyby v obraně. Nemají jako jedinýho stopera, který by byl jako... úplně top, že by se na ně mohli spolehnout. A zároveň dost vlastně nečekaně bezzubej útok, že jo? Tím, že Kane přestal střílet a Son už na všechno nestačí. A ještě faktor Conte, který sice jako vítězný trenér, ale třeba když ho teďko překoučoval Hasenhüttl, tak to bylo takový
že vyloženě Hasenhüttl to postavil proti němu na, že zesílil střed zálohy a Conte na to nějak nebyl schopný zareagovat. A prostě Ralfík ho čistě překoučoval. Pak tam máme United a to asi zvládnete sami nejlíp popsat všechny vaše. Luchy, zhodno to dvomi slovami. Kokos, Maguire, Fred. Dobré, pokračuj. Pak máme West Ham, který má sice fungující tým, fungující systém, Moise, ale úplně šíleně úzký kádr a hráče, který kopou do koček. To je důležité povedat mimochodom. Kokos, to je král. A pak tady máme Wolves, no, který se tam prostě pořád ještě cpou, ale když jsem viděl třeba úplně zápas proti United Wolves, tak United jim dovolili takových strašných jako příležitostí, ale Wolves mají úplně šílenou tu finální a předfinální fázi. Oni prostě nedávají góly a myslím si, že to jakoby může stát nějaký vyšší postavení v tabulce. No a z pohledu Arsenalu je to, že úzký kádr a dost neskušený tým, který se může, jak říkal Práža, na konci posrat. K tomu úzkému týmu se dostaneme tam, ale zase treba povedať, že taká len vsúka teraz, aby som to povedal, že ako som povedal, Arsenal má iba 16 zápasov a Fyrond. Žiadny FA Cup, žiadna Európa, nič. Ještě jedna věc, že Arsenal tím, že ať už to byla Chelsea na mistrovství světa klubů, nebo zápasy FA Cupu Liverpoolu, tak se jim odložili tyhle ty dva zápasy s těžkými soupeři. A následující zápasy jsou Brentford, Wolves, Watford, Leicester, Aston Villa, Crystal Palace, Brighton, Southampton. Takže když zvládnou tyhle ty zápasy, tak budou mít velkou šanci se tam probojovat. Mm-hmm. Protože pak už to bude takový, ten konec sezóny vždycky, že ztrácí všichni a je vlastně úplně jedno, jestli hraješ s týmem jako z konce tabulky nebo s přímým konkurentem. Takže... A ako to vidíš ty, Honza, řekl, ako že... ty, ako, poviem to, v tomto prípade neobjektívny, hej, voči Arsenalu, že myslíš, že tam Arsenal dostane, alebo že ich šanca je možno v porovnaní s tými inými týmami aká? Myslím si, že má největší šance skrz dva faktory, a to je nejpevnější obrana a to, že jsou schopní vlastně vyhrávat s týmy z druhé poloviny tabulky. Těch zápasů je prostě víc a letos je Arsenal vlastně paradoxně nejstabilnější, co se výsledků týče. Že když má vyhrát, tak vyhraje a když má prohrát, tak dost často prohraje. Takže podle těba je Arsenal největší favorit na to čtvrté město? Dá se říct, jako tam bude strašně záležet na tom, jestli se jako ještě ten Tottenham chytí. No jasně, tak ale jako náhodou, prostě... Ale jako za momentální konstelace bych řekl, že jo. Mm-hmm. Luky, souhlasíš, nesouhlasíš? Já nevím, asi jako já upřímně, kdybych si měl teďka vsadit, že mám 100 litrů, kterých mám dát prostě na to, tak si vsadím asi, nevím no, buď na Tottenham, anebo asi možná i na ty United, tyve, ale to je z toho pohledu, že prostě tak nějak třeba věřím, že... Srdíčka. No, srdíčka. Hele, spíš tak nějak věřím, že tam třeba nebude furt dávat toho Maguirea, že mu to třeba dojde. Fíha. Že třeba tam pak bude, nevím, jako ono tam není moc koho vybírat, tam hraje pak Lindelof, který nechce chodit do soubojů, no. Hele, nevím, jakože, hele, já to beru tak, že v United, když se prostě chytí Roncek, tak máš jistotu gólu a Arsenalu prostě chybí střelec. Tomu se dostaneme, je to pravda. A to je hrozně jako důležitý a Roncek teďka hrozně dlouho nedal gól. Nebo teďka jako poslední zápas dal, ale předtím dlouho nedal gól a na United to bylo hrozně znát. No to často bylo v té první polovině sezóny, že United byly hrozný, byly tragický, ale Roncek tam každý zápas skoro dal góla. Prostě. Ale já len tak doplním, že nějaký fanoušek Arsenalu možno nemusí souhlasit, lebo keď sa pozrieme na tabulku strelcov v Premier League, tak Smith Rowe, teraz idem z hlavy, má podobný počet gólov jako Ronaldo. Takže oni mají nějakého strelca. Chápu, a kdo se mnou vsadí, že Smith Rowe bude mít na konci sezóny více k Ronaldo, jak je úplný blázon. No, a klidně do tý sázky hned jdu. No jasné, ale jako, že by někdo, víš, jako, vím, jak to myslíš, já úplně tě chápem, no, já len vravím, že aby to někdo nějako nevypíchol, hej, když se pozřeš na tabulku strelců, Smith Rowe je dost vysoko. Může, klidně, když to někdo vypíchne, jak se můžem sadit o desítku, že na konci bude mít Ronaldo víc, jsem přesvědčený, že bude mít. On zasadil by si za to? Tohle asi ne, ale zmínil bych jinou věc a to, že Ronaldo sice jako dává góly, ale teď jste vlastně závislí čistě jenom na něm, protože vám úplně rozbil jakýkoliv systém, který tam jakž tak špil za Solskjaera, že jo? Podle žádný systém vůbec nebyl. To bylo fakt na tom, že dej přihrávku a něco se tam stane.
Oni si tam nějak přihrajou, tam prostě žádný systém vůbec jako nebyl. No, no ale máte tam jako teďko strašně moc hráčů, který neumí presovat, že jo? Ať už Rashford, Ronaldo nebo tak, a Radník s nima chce pořád presovat, takže... Třeba, když no. vytáhnu zrovna tahle ten konkrétní detail. Jo. Jako těch problémů je tam určitě dost, no, ale... Hele, upřímně nevím, kdybych si měl asi vsadit jednoho, tak tam dám Tottenham. Ale kdybych si měl vybrat jestli United nebo Arsenal, tak jdu jako spíš do United. No. Mm-hmm. Nemám prostě důvěru toho, že by Arsenal... Hele, kdyby teďka v lednu přišel útočník a přišel tam třeba ten Vlahovič, tak je to úplně jiná konverzace. A Luky, nemůže to být možná je proto, že ten Arsenal se už tak jakože dlhé roky velmi trápí. Jako ne, že by se United no, netrápil, ale Arsenal se trápí dlhé roky, že je to skrz možná taky, že... skrz tu historii, že nejsme no, velmi v prítomnosti je. A že prostě jednoducho už neveríš tomu, že tam budu. No, jasně, jako tak to prostě je, jakože ono to je hodně ovlivněné tou minulostí, protože oni jsou jako United nevyhráli hrozně dlouho titul a jsou hrozně dlouho špatný, ale Arsenal je prakticky skoro celou dobu horší ještě. Jo, máme tak 3 roky náskok, no. No. Ale ne, ty boli jakože druhý aspoň, hej, Liga mistrů urvali a tak. No, právě hrála se aspoň Liga mistrů, byli prostě nějakým způsobem tam bylo tam i to druhý místo a tak. Ale prostě nevěřím tomu Arsenalu. Jako právě, kdyby přišel teďka v lednu ten top útočník, tak to je úplně jiná konverzace a klidně bych se na ten Arsenal i vsadil. Dostaneme se k tomu určitě ještě. Takže Arsenal prostě až třetí by boli, jakoho by si vsadil, keď to mám takto povedať. Jo. Já tiež ten Arsenal, ale to je tiež skrz také, že možno Honza nám tu hodil nejaké fakty, že fakt ten Arsenal ide nahor a možno ten los aj všetko, že hrá akože v ich prospech, ale ja som tiež taký, že už proste neverím tomu Arsenalu, hej, že možno keby tam bol ten môj obľúbený Wenger, tak by som povedal, jo, 4. miesto úplne s prehľadom to dajú, ale už, no. už skrz tú históriu tých výkonov posledných človek taký trošku neveriaci, hej, ale tiež som zásadná z toho, že tá história sa raz zlomí, ako je to proste pri City a Lige majstrov, že ja stále verím, že si tým už vyhrá, hoci im to neprajem, ale že raz to dajú, tak aj Arsenal to podľa mňa raz zlomí a ako povedal už Honza, že ten trend je pozitívny pri Arsenale. Takže asi tak. Právě že to ono, že dřív vlastně nebylo jako tu naději o co opřít. Tam jako prostě při stoperský dvojici Sokratis Mustafi a podobné věci, tak prostě jako nebylo moc o co opřít to, že bychom měli být prostě vítězové Premier League nebo něco takového. Že? Teď jako je tam prostě hodně faktů jako objektivních, který vedou tě spíš k tomu, že by Arsenal měl být úspěšný tým. A možná Honze, co se změnilo proti té minulé sezóně, protože vieme, že úvod alebo polovica minulej sezóny, ten taký kritický november, kedy sa vyhadzujú manažéri, tam bol Arteta 5 kôl po sebe na 15. mieste. Akože, čo sa teda teba tak akože zmenilo v tom Arsenale? Je to fakt len tým, že proste prišli hráči, ktorí pasujú Artetovi? Tak tam ich ešte tolik nebylo. Tam ako vlastne Arteta viedel, že má ten tým dosť slabý, když k nemu prišiel. A potreboval ho hrozne rýchle zalepiť. A k tomu vlastně přišli hráči, že jo, jako Cedric, Luis a Willian, kteří měli jako překlenout tu dobu, kde Arsenal prostě tu kvalitu nemá. Když Willian jako tu poslední, že jo, půl sezónu měl dobrou, tak se čekalo, jako že něco předvede, to se úplně jako nestalo. A když mu tyhle ty hráči vlastně nesplnili to, co on chtěl, tak prostě už neměl jako kam jinam šáhnout, než pro ty mladíky. Takže pak prostě podle mě si řekl, mám poslední šance a udělal to, co třeba Lampard. Prostě vzal mladíky, změnil systém, začal hrát to, co on fakt chce, to, co se prostě naučil Guardioli a tak. A od té doby ten tým jako celkem šlape. Jako, samozřejmě to občas drhlo a tak, ale jako od, vlastně tam je ten moment prostě prosinec 2020, ve chvíli, kdy se přešlo jako i změna systému v rozestavení a tak. Mm-hmm. Takže tam byl ten zlom. Čiže někdy od příchodu Odegaarda. Dá se říct. No a vlastně už předtím, jako zařazení Smitha Rowea a potom příchod Odegaarda. Luky, Arteta má určitě taky ten trend, že zlepšuje se. Přesvědčil tě nějako, že prostě bude tým top manažérom? Hrozně brzo na nějaké hodnocení, podle mě. Ale když se jako... povíme, že prostě minulého roku byl 15. v novembri a teraz bojuje o top 4, tak to je jakože výrazný podle mě progres. To je, ale to je jako být 15. ostuda, že jo? No je, no, ale... To není o tom, že by měl být, že by byl typovaný na 15. místo a měl a teď je najednou 4. To je o to, že měl být 6. a byl 15. a teďka je 4. Myslíš, že má být 6. s tým týmom, který mal?
Jo, podle mě jo, podle mě jako... Okay. Jako tak reálně měl West Ham horší tým, tomu nevěřím. Mm. Víš, jako tam jako šestej, možná sedmej, maximálně. Mm. Ale nebyli... No, no jasný, no, což je takový, že OK, jakože byl tak nějak plus minus tam, kde by měl být, jakože... No to 15. místo bylo iba dno, které dosial, hej, on skončil tím roku 8, jako si povedal, hej, Honza. No, to bylo jako jeho nejhorší umístění, pokud vím. No a osmý je takový, že OK, asi jako není to úplná jako tragédie. Na druhou stranu to ani není nic, za co jako chválit. Podle mě ten kádr je plus minus na šestý místo. Mm-hmm. A teďka otázka, jak se s tím jako operou, kam se zvednou, a reálně furt jsou šestý. Jo, jakože vím, že tam mají dohrávky, ale ty dohrávky musí zvládnout. To neměl taky ranec dohrávek. A teďka oni, kdyby vyhráli všechny dohrávky, jak jsou třetí. Ale ty dohrávky jakoby prohrály, že jo? Tak teďka tam mají zase další dohrávky, takže ono prostě jasný, když si to spočítáš takhle matematicky, že by všechno měli vyhrát, tak super, tak jsou hodně daleko. A dá se to jako chválit, ale furt je hrozně brzo. Furt, i když dohrajou ty dohrávky, tak budou mít jenom 25 zápasů. Pořád máš 13 kol do konce ligy. A, no jasné, ale hodnotíme, co je další. Teraz. Je to pro mě určitě no pozitivní. Jo, jednoznačně to je pozitivní, o tom žádný. Na druhou stranu je potřeba si říct, že tenhle United v letošní sezóně je extrémně tragický, ale že extrémně, to je fakt šílený, jako co předvádí na hřišti. A bejt za nima je podle mě, to, jako bejt za nima je skoro, tyhle, až jako, jak to říct, až jako složitý. Jako neskončit před United. Uhum. Chápe, že podle mě jako United jsou letos tak v prdeli, že já... Jako, a tak zase nejde honestujmeně jako ten výkon toho Artetu, hej, že? Já to určitě nedehonestuju. Na druhou stranu to není něco, z čeho bychom si zase měli tady úplně ví, že by byla nabitá úplně Premier League tím, že tam všichni hrajou skvěle, uhum, a Arsenal vyhrává všechny zápasy, no, a tak dále. Je to OK, je to dobrý, ale není to za mě nic úplně brutálního, že furt se tady bavíme o United, kterýmu se každý týden smějem, uh-huh, ale furt jsou čtvrtý, což je za mě nepochopitelný, to nechápu, jak můžou být furt čtvrtý, ale realita je taková, že tam furt jsou. Uh-huh. Tak ono tam je možno taky ten trošku taký hlbší pohled, že prostě u Arsenalu vidíš ten progres nějaký za ty roky, aj keď možno to aktuálně není ideálne, ale prostě vzadu v hlave máš, že prostě Arsenal ide nahor. Hej, čo sme dlhé roky nevideli. U United ten proste pocit nemáš, hej? Tak možno to preto aj, hej, ale aktuálne vidíme stále, ako vravíme, že každý týždeň sa smejeme z United, ale stále sú štvrtí, hej, že potom si povieš, že čo robia tie ostatné mužstva, hej? Len tam ide práve, to je ten otázník ako za mňa, akože ja když sa dívam na zápasy United, tak ja som zhrozený, ja mám každý týden nervy na to, jakým spôsobom to vypadá, akým stylom sa hraje, ale furt sú štvrtí, tak co musí dělat ty ostatní týmy, aby byli podní. My často chválime ako takú tú dlhodobú stránku, koncept a tak, a proste tam je Arsenal, povedal by som pred United určite aktuálne. Do určitě. Tam bych to jako nazval jako nějaký opatrný optimismus spíš, jako oproti ostatním, že prostě už dva roky se jede po nějaký cestě a nemění se. Přesně, přesně. Jakože United teďko na leto už plánují asi 16. rebuild za posledních 8 let, takže... Nová éra. Jo. Nová éra. Přijde trénovat Rooney. Přijde trénovat Rooney 2022 či 23, či jako jsme to dneska. Ale ten by byl dobrý, podle mě. No, ten by byl bomba. Do skvělej. Luky prejde k fanúšikom City, sme vraveli, keď sa začal trénovať Rooney. Bych radši začal fandiť City, než aby nás trénoval Rooney. Tak to, co předvádí z derby. Nezačínaj s tým, dneska sme mali hádku. Ja viem. Dneska sme to řešili, dostával bídu. No, neviem, či bídu. Práve asi prehral argumentačne. Ne, vôbec. No. A ide trénovať Chelsea, když tam chtěl hrát. Dobre. Poďme ale už trochu načrtnúť tým letným prestupom, ktoré pre mňa Arsenalu vyšli, povedal by som až nad očakávania, a možno aj skrz tie prestupové čiastky alebo možno nejako menej výrazné mená. Ak sa pozrieme na tie nákupy letné, tak je tam Ben White, suverénne najdrahší, 58, Odegaard, Aaron Ramsdale, Tomiyasu, Lokonga a Nuno Tavares, dohromady stále títo hráči nejakých 160 miliónov. Honza, začnem tebou, že bude náročné spomedzi týchto šiestich hráčov vybrať úplne najlepší nákup, alebo nebude? Pretože ak sa pozrieme, všetci títo šiesti hrajú nejakú
akože sú súčasťou kádru, ich výkony nie sú úplne že prepadákom. Možno Tavares, Lokonga sú tak viac na okraji mužstva, ale zvyšné nákupy, stabilná súčasť základnej jedenástky. Čiže kto je najlepší, alebo ako by si to celé zhodnotil? Tady bych na začátek řekl, že se to jako vůbec nečekalo, že by najednou Krenke prostě dal backing Artetovi s Eduem a dal jim prostě 80 mega na nákupy. Mm-hmm. Že jo, i s tím, že vlastně jediný, koho prodali, byl Joey Willock. A takže jako úplně ideální léto. Oni jako trefili se prostě do každého, koho chtěli, a vypadá to, že jim fakt sedí do toho systému. Ale jako to nejdůležitější jméno asi není těžký vybrat, protože Aaron Ramsdale je možná ještě spolu s Jose Antoniem Rajou z Brentfordu brankář, který má jako největší vliv na svůj tým. Mm-hmm. Protože tady se úplně nabízí jako srovnání s Lenem a s podobnou situací právě v United mezi De Gea a Hendersonem. Protože Ramsdale, kromě toho, že je jako výborný v těch prostě spektakulárních zákrocích a shotstoppingu, tak má prostě super čísla ve výbězích, prostě ve vápně sbírá spoustu míčů, je šíleně dobrý jako v rozehrávce, zároveň i diriguje a občas jako i nadává se tím obráncům před sebou. A vlastně pojme jako strašně moc dovedností, které třeba v jiných týmech už jsou na tom týmu před ním. Takže když vlastně třeba si zvol De Gea jako nejlepším brankářem tý půlky sezóny. Já jsem De Gea Army prostě. Tak vlastně mně přijde teda, že by Henderson měl možná větší přínos pro United právě proto, že on je dobrý sice v shotstoppingu, ale ty ostatní atributy má prostě šíleně špatný. Když ho vidíš rozehrávat, tak prostě každá druhá jde na nohu soupeře. A nebo vůbec nevybíhá při standardkách, že jo. Nezbírá žádný míče, prostě jen čeká na čas. Mm-hmm. Takže proto si myslím, že Iran Dejo jako je strašně důležitou součástí v tom jako vzestupu Arsenalu. A přiznám se, já jsem to popravdě absolutně nečekal. Že to je také jedno z tých, aspoň pre mňa, jedno z tých takých najväčších prekvapení asi tejto sezóny Premier League, že výkony Aarona Ramsdalea. Určite. Jako, určite som nečekal, že bude takhle dobrý. Ja som čekal, že dostane šance, že sa bude proste učiť vedľa Lena a že příští rok už bude jedničný. Mm-hmm. Ale že ho tam rovnou pošle a že bude proste takhle jako drtiť, tak to som nečekal. Mm-hmm. Luky, ty si, keď sme pri tom Ramsdaleovi, ty si tým De Gea alebo tým Ramsdale? To je takový, že ten Ramsdale chytá fakt výborně, jako. No i De Gea celkom se mu to vidí. A jako De Gea taky, no a jako, hele, asi spíš David, a hodně je to tím, že on má před sebou fakt šílenou obranu, která totálně nefunguje. No a není to tím, že i tím jeho chováním, že vlastně musí vytahovat víc zákroků právě proto, že třeba má špatnou rozehrávku? Víš co, že? Jako je to možný, ale upřímně si moc nepamatuju, kdyby možná si vybavu jeden moment za celý rok. Tak ono to nemusí být přímá nahrávka soupeře, ale třeba prostě nějak se to tam potom dostane vlivem toho, že prostě rozehrál špatně nebo obránci do špeku a tak. Hele, je to možný, ale já upřímně asi, mně se ani nezdá, že by měl nějak úplně tragickou tu rozehrávku. Já vím, že v tom není v tom žádný expert. Na druhou stranu si nemyslím, že by v tom byl úplně tragický a spíš většina těch gólů nebo většina těch šancí, které mají soupeře, tak prostě vznikají z toho, že v té obraně jsou úplně retardi, který prostě nebrání. A vys jako Maguire, který jako pravidelně, jako jeho průměr je dvě brutální chyby na zápas. Že on každý zápas udělá dvě minely. Shaw ten jako má prostě půlku zápasu, se mu nechce běhat. Jo. No a že by jim třeba právě mohl pomoct těm jako nejistým obráncům, tak Ramsdale je třeba dobrý právě v tom, že pochytá strašně moc míčů, třeba jako z rohu nebo standardů, který nemusí odvracet. Když mi něco u De Gea vadí, tak jako si povedal, to je právě to vyběhání a statě na čáře, to souhlasím. Jo, to souhlasím taky, to stání na čáře taky, no. Ale jako beru to tak, že prostě za touhle obranou, podle mě jaký on podává výkony, tak je... To tak je až jako neuvěřitelný, co on někdy jako pochytá, no. Protože nebejt jeho, tak podle mě jsme čtvrtý, ale devátý. Úplně v klidu. Možná i níž. No, možná i níž, no. Mm.
Protože jako to, co předvádí obrana letos, je úplně šílená a Varan z nich hraje nejlíp, ale taky vůbec není jistý. Taky udělal ranec zápasů v ranci, v hodně zápasech udělal prostě nějaký hrubky, kdy byl fakt hrozný. A Dalot to prostě, jo, to je taky, ten teďka sice hraje pravidelně a dopředu je výborný, ale dozadu je to prostě průchodák. Pak tam máš Shua, který nechce běhat a zjistí, že z těch čtyřech obránců je tam nejlepší Phil Jones. Což jako je takový varovný signál, lehce. Takže já to asi beru z tohle pohledu, že hele, kdybych to měl úplně hodnotit, že kdo převládl lepší výkony, tak asi Ramsdale. Ale vzhledem k těm podmínkám, který má De Gea, který jsou za mě mnohem horší, tak je to za mě, a ještě abych nezapomněl, tak tři čtvrtě sezóny mu tam hraje Fred s McTominayem. A jako to, co předvádí třeba Fred, jako kolikrát dokáže namazat soupeři do protiútoku, to jako taky jen tak nikdo nedokáže, on je v tom úplný expert. Jako v tom rozehrát protiútok soupeře, tak to je Fred jako naprosto geniální hráč. Jo, a tak jako tady s tím materiálem, aby on, co on jako pochytá, tak to je za mě jako úlet. A to já upřímně jsem De Gea přes sezonu odepisoval. Já jsem chtěl, aby odešel, já jsem chtěl, aby Hendo byl jednička a aby jsme se zbavili De Gea, protože poslední tři roky za mě byl hrozný. Každopádně a na tom se nic jako nemění. Jako, no. Ramsdale bude asi teda na druhém místě u těba. Určitě, jo, určitě, jako je skvělej, plus je tam ještě Mendy z Chelsea, že jo. Já bych možná bych dal De Gea na třetí, na druhý by dal ještě Joseho Sousa. No, ten je vynikající. To je jako, že ten podle mě toho předvedl víc než Mendy. Okay, ale tak Wolves nesleduju, takže to nemůžu jako hodnotit, no. Každopádně, Luky, a pamätáš si, trošku zase odbočíme jako prirovnaní, ale Chelsea, prestupák minulý rok, prostě tí šiesti hráči, ktorí prišli, obrovské mená a všetko. No. A vidíme, že realita je taká, že Chilwell a Silva sa reálne akože chytili. A potom sa to Chilwell bol na začiatku kritizovaný. No a pozrieme sa teraz vlastne na ten Arsenal. Ben White, Odegaard, Ramsdale, Tomiyasu, Lokonga, Tavares. S tým, že ako som povedal, Lokonga, Tavares, taký okrajový alebo napomedzi základu a akože squad playery. Ale za tie prachy, ktoré prišli 17 miliónov a 8, to je výsmech. A že reálne títo hráči aj za oveľa menšie prachy predvádzajú oveľa viacej muziky. Že výborný prestupak Arsenalu, nie? Jako souhlasím, že ten přestupák je výborný, ale je potřeba si říct, jedna věc je tlak, prostě hrát v současném Arsenalu a v současné Chelsea, to jsou dvě diametrálně odlišné věci. Tam jsou totální jiné očekávání, v Chelsea jdeš po titulu. Pokud nemáš titul, což letos není, tak tam je kritika. V Arsenalu, když dáš top 4, tak je to jako kdyby si Chelsea vyhrál titul. Takže ty očekávání jsou tam úplně jako na jiný úrovni. A... Takže myslím, že ty hráči nemají na tu ligu majstrovou úroveň? To jsem určitě neřekl. Za mě jsou to výborní přestupy. No to na tom, jako co říkám, vůbec nic nemění. Mm-hmm. Jako to, že ten přestupák byl výborný, to tak je, to je jako fakt. To je brutál. Ale srovnávat to s Chelsea je za mě takový, že jak by si ty hráči poradili, kdyby šli do Chelsea? Za mě to není tak, že kdyby si Chelsea vybral tyhle hráče, tak jsou vyhráli titul teďka, chápeš? Mm-hmm. To za mě jako takhle není, tam jsou prostě, víš, že rozdílný očekávání, ale nic to nemění na tom, že ten přestupák byl výborný, že ty hráči vybrali skvěle a že do progresu, který Arsenal momentálně dělá, to byly správný přestupy a ten přestupák se dá hodnotit jenom výborně, to určitě. Ale jenom bych to úplně neschazoval do toho, že kdyby tam náhodou přišel Havertz, tak by byl extrémní traget a nehrál by. Jasné, to tak určitě není. Tak protože on by naopak mohl mít úplnou volnost, nedostával by takovou bídu jako v Chelsea a mohl by tam být úplná hvězda v Arsenalu. Chápem. Máš tam prostě jiný hájící období. Tam, když se ti pár zápasů nedaří, tak v uvozovkách to nikdo neřeší. Jo? To je stejný jako v Tottenhamu, že ten tlak tam není takovej. Chápem určitě point. Já si myslím, že tady jde vždycky jako o ten cíl, že jo? Tak Chelsea si kupovala posily na to, aby vyhrála no právě, to je ten, zase ten samej rok a zároveň k tomu ještě třeba Ligu mistrů ideálně, že jo? Prostě Roman neodpouští. Ale když Arsenal si prostě kupoval hráče, u kterých chce, aby byli ve svém topu za dva roky třeba. Protože aby k ním dorostli prostě všichni Sakové, Martinelliové a Smith-Rowe. Tyhle ty hráči, že jo? Určitě. Souhlas, no. Čiže za to na ty očekávání přišli pro mě aj za takou cenu ty hráči a predvádzajú výborné výkony. Když to učil si prostě přišli hráči za iné očekávání, ale aj za iné prachy. Jakože tam stal Ziyech 40, tu stal najviac Odegaard 35, a tam je Bena White, hej.
Takže to je taký ďalší pohľad. Práve k tomu Benovi Whiteovi som sa chcel Honza dostať. Cenovku asi už nemá zmysel riešiť, 60 miliónov. To bolo, aspoň teda pre mňa je stále akože prestrel. Úvod mal dosť rozpačitý, proste bol slabý v súbojoch a tak, ale nakoniec k nemu prišiel Gabriel a zrazu je to stabilný čln obrany a jeden z najlepších hráčov, že prekvapil, alebo ako by si ho zhodnotil zatiaľ ty? Tak vlastne Gabrielův príchod loni, s tím, že vlastně celou sezonu odhrál vedle Davida Luise, mu vlastně dost pomohlo, protože on přišel jako hodně důrazný stoper a prostě super hráč, ale vedle Luise se naučil dobrý jako i rozehrávat a myslím si, že se strašně zlepšil jako i v tom myšlení výstavby hry a tak. No a White k němu zapadl jako úplně ideálně, protože oni jsou si jako v mnoha věcech podobní a v některých se zase doplňují a oba jsou schopní dobrý rozehrávky. S tím, že ale Gabriel má podle mě mnohem větší vliv na hru, ještě jako v momentální situaci. Není to jako o moc, ale myslím si, že je pro tu hru důležitější než White. I tak si myslím, že White se svým jako potenciálem tak určitě za ty peníze stál a když si ho, že ho srovnáme s podobným nákupem tohoto léta, tak jako zatím asi Varana strčí do kapsy, že? Takže si myslím, že White jako super posila a prostě ten trouhelník Ramsdale, White, Gabriel jako moc lepších teďko v Premier League nenajdeš. Že? Mimochodom ta obrana se tak celkom dost zastabilizovala. Tam je vlastně štvorica, Tierney, White, právě Gabriel a napravo Tomiasu. Sem tam samozřejmě Tierney vyletí kvůli nějakému zranění, hraje tam Tavares, ale obrana celkom zastabilizovaná. Luky, je toto práve možno kľúč k tomu úspechu Arsenalu, pretože vieme, oni tam mali jeden čas 8 stopérov, bola tam éra Chambersov, Holdingov, Pablo Mariho, Davida Luisa, ktorý bol ešte aj tak ich najlepším stopérom. Je toto možno také, že konečne má Arsenal aspoň tých 4-5 hráčov, na ktorých sa môže v tej obrane spoľahnúť? Určitě, od obrany to začíná a mít stabilní stoperskou dvojici nebo ideální obranu čtveřici, tak to je za mě tam, kde by se měl začít stavět tým v momentě, kdy tohle funguje, můžeš přidávat dál a za mě tohle v Arsenalu funguje a teďka můžou právě budovat dál. Mm-hmm. Takže určitě je na čem stavět a v létě prostě, když přijde nějaký fakt, že útočník, který bude dávat hodně gólů, že to bude fakt nějaká gólová mašina, tak Arsenal podle mě bude příští rok aspirant na top 4, jakože i očekáváním. Já si myslím, že souhlasím. Protože ten tým je postavený dobře. Jsou tam i mladí hráči, kteří jsou na vzestupu, který pravděpodobně se budou zlepšovat. Jasně, ale vždycky to může dopadnout, že se nakonec jako zlepšovat nebudou, nebo že nakonec upadnou do nějakého průměru a tak dále. To se prostě jako děje ve všech klubech na světě. Ne každý talent se prosadí a ani když se prosadí, tak to neznamená tak, že nakonec vystřelí. Viz v United takový Januzaj, který na začátku byl skvělý a říkali jsme si, jo, za 5 let bude úplně superstar. A teďka kope v Sociedadu ve Španělsku. A někteří mají nějaký jakože level a už se z něho nedokážu pohnout. Že přijdu, wow, no boom, on má iba 18 roku a hra tak dobré, že čo to bude o 2 roky, ale prostě progres už nepřijde. Jo, a on bude prostě furt stejný, no. Takže to je otázka, jak moc se budou zlepšovat, každopádně ten základ té obrany a je to takový základní stavební kámen každého týmu, nebo měl by být, a tam to má Arsenal za mě skvěle poskládaný, no. A ten Ben White, to nemůžu říct, že by mě úplně překvapilo, že hraje dobře, protože my už jsme se o něm bavili předtím, než přišel v Brightonu, že jsem, nevím, jestli jsi to říkal i ty, já jsem říkal, že se mi právě líbil. Jediný co, takže ta cenovka byla prostě přestřelená, no. Že prostě za těch 60 jsem ho jako nechtěl, ale už tehdy v tom Brightonu byl skvělej, akorát teda na začátku jako působení v Arsenalu vypadal jak druhý Lindelof, no. No právě, že v těch soubojoch nebyl najistější. Právě. Další posil do obrany byl akože pre mňa úplne neznámy Japonec Takehiro Tomiasu, ten zatiaľ hrá toho pravého beka. Honza, nebudeme asi klamať, proste Prime Dani Alves to nie je a nikdy ani nebude, ale za smerom dozadu, ako taký poviem to defenzívny pravý obránce, zatiaľ vynikajúci, že tiež ťa prekvapilo, že aké výkony predvádza, predsa len stále nejakých 18 miliónov, akože to je skvelý príchod, či nie? Určitě jsem od něj nečekal to, co předvádí, nicméně jako ty jeho předchůdci nenastavili moc vysokou loču, takže ať už to byl, že jo, Bayern, Cedric, nebo když tam teďko dohrával Chambers,
minulou sezónu, tak prostě nebylo to úplně ono, že jo. Takže Tomiyasu jako přednesl spoustu věcí a je vlastně hrozně důležitý třeba jako v mnoha ohledech, ať už to je při výstavbě hry, kde vlastně podle statistik jako na 90 minut, tak má jako jedno z nejvyšších držení míče z týmu, že přes něj jde spousta míčů, že nemá sice jako nějaký průnikový přihrávky nebo nějaký jako složitější přihrávky, ale je takovej ten jako opěrný bod, o který se tak rozehrávka, že on jako moc často nestrácí. Jako třeba jednou, dvakrát za zápas tam má takový divný věci, ale jinak je se jako strašně spolehlivý a vytváří hodně prostoru pro Saku tím, že jako dozadu výborný, takže Saka má jako větší volnost dopředu. Plus není jako úplně špatný dopředu, dokáže dát ten centr, dělá prostě overlapy. Jo, jako dělá, ale zase, jakože prostě, mě je jako, to taky ten není moderný. Není to nějak efektivní, to určitě ne. Ale, a ještě třetí věc, kterou přispěl, že loni byl velký problém Arsenalu, standardní situace, ať už obraný nebo útočný, tak on tím, že je na pravém beku, tak moc často se ti tam nestane, že máš prostě 190 cm vysokýho kluka, že jo. Takže prostě do těch standardek přináší jako další centimetry, který se prostě hodí. A standardky jsou jako jednou velkou zbraní letošního Arsenalu. Mm. Ať už ty obraní, tak ty útoční. Luky, myslíš, že s podobným obráncom může Arsenal další roky být v, povím to, nějakou hrozbou, alebo že to nebude slabý, nedajme tomu v té Lige majstrov? Predsa na tom Jasu nie je taký ten typický náš back. Je to, nevím, hledám nějaké prílanie, možno taký Power, hej. Ale může z něj být třeba Kyle Walker. No práve, to práve som chcel, že či sa dá podľa teba, Luky, v dnešnom futbale úspieť aj s takýmto akože obrancom, ktorý nie je zrovna ofenzívne najlepší, hej, ale zase akože svoje si tam odpracuje. Tak určite dá. Hodne, tak ešte vzhledem tomu, že zleva proste je Tierney, ktorý dopředu ako nejšpatnej. Mhm. Hele, dá, není to úplně to, co já bych si představil v nějakém tom ideálu, ale kdo je ideální prostě, to jako ideál ve fotbale stejně skoro neexistuje. Vždycky v tom týmu máš jako nějaký nedostatky a tak dále a hele, vždycky na ní budem podle mě minimálně my koukat tak trochu, že tyjo, kdyby tam byl prostě někdo techničtější nebo fotbalovější víc, tak by to možná vypadalo líp, ale neříkám, že to není možný. Za mě je možný být úspěšný i s backem ve stylu takovej Pavard prostě. Ale zas na Volkera tak nepozeráme, že keby tam byl někdo jiný, protože nějako je upravený ten systém a Volkera hele, vždycky jednak chválíme. Hele, určitě a hlavně to je tím, že ale Volker je výborný na míči, on skoro neskazí přihrávku. On sice má tragický centry. Ale on ani necentruje. No anebo ani už necentruje, protože jako... Stojí na půlke. Tak. Ale on je brutálně rychlej. Jeho jako nemá šanci předběhnout Volkera. Mm. Toho jako potom je nepředběhne nikdo. A zároveň je silný, takže neprohraje osobní souboj, což je i Tomiyasu, ale není jako tak rychle jak Volker. Jako Volker je fakt úplný magor. Souhlasím. A další věc je, on ti fakt neskazí přihrávku, takže on do kombinace je úplný král Volker. Mm-hmm. Takže tam je to trošku jako jiný, že jasně, on neumí moc centrovat, ale jako všechny ostatní věci dělá na tak vysokém levelu, že to je až jako neuvěřitelný. Za mě jako přejít přes Volkera, tak seš fakt hustý frajer. To by dal tak maximálně Ronaldo v prime. Ale zase akože na druhou stranu, keď vždycky minimalizuješ tie jeho nedostatky, tak vždycky máš skvelého futbalistu. To je práve Volker. Keď mu povieš, že necentruj, tak a keď nebude centrovať, tak... Přesne, přesne. A takhle by to mohlo byť i s tým Tomiyasem, že jo? Pokud proste po ňom budú chtít, aby tam overlapoval a jezdil po lejne, jak, neviem, jak Dani Alves v prime, tak to asi nebude úplne ideální. Ale pokud mu dáš dobrý pokyny a přizpůsobíš tomu celý ten tým, tak a neříkám, že teďka mají celý tým přizpůsobovat Tomiyasovi, jo, ale spíš využiješ těch jeho předností a budeš se snažit minimalizovat nedostatky, tak tam může být výborný, já? Nebo takhle, i letos je tam výborný, ale i z dlouhodobého hlediska tam může být skvělý a může hrát klidně v základu. Tady možná na ně máte trošku zkreslený pohled, že to není jako nějaká obluda, která by prostě jako obrovská, netechnická nebo tak. Jako rychlostně určitě na Volkera nestačí, ale třeba technicky si nemyslím, že by nějak výrazně zaostával. Právě i proto přes něj jde často rozehrávka, protože taky nekazí.
Takže ono se možná jako ukáže za 2-3 roky, jestli ne. No ale nie je to taký tak prostě moderný, prostě pravý back, jako myslím, teraz nevím. Nevypadá, Cancelo. Ale vlastně to určitě ne. Jako, je to myslím tak, že... Třeba jeden na jednoho, tak myslím, že Tomiyasu má snad i nejlepší statistiky v lize. Nebo je prostě top 3, prostě, že okay. Přesně jako neprojdeš. No neprojdeš, ale je. On neprojde z nikoho jiného. Jo, ale center nemá tak špatné. Jako... No, akože, no jasné, akože chápeme, akože v tomto smere, jo, ale jo. Že prostě nie je to jako... Fonzie Davies, alebo Trent Arnold, to jasné, alebo Robertson, jasné, tak jasné. Mi to nejako mysleli, vieš. Mm-mm. Určite by prostě potřeboval za sebe, že by tam měla být nejaká alternativa typu Terry Klempty třeba. Jo, to, tak, prostě... také to niečo, že prostě je to jo. Taká alternativa v úvodzovkách defenzívnejšie a toho druhého beka pravého by si jo. Chcel práve možno nejakého takého, viem to, modernejšieho, ak to mám takto povedať. Mm-hmm, takto nejako, takto sme sa trošku si to vyjasnili, zhodli sme sa. O tých nákupov môžeme ísť asi preč, ostal tam iba Odegaard, ktorého sme už veľakrát videli a veľakrát hodnotili a potom práve ten Sambi a Tavares, ktorí sú hráči, nie zlí, ale myslím si, že môžeme sa posunúť ďalej a to je opäť nejaké také, povedal by som, zhodnotenie koncepčné, alebo ako to povedať, vek posil. Ramsdale 23, Tavares 22, Tomiyasu 23, Lokonga 22, Odegaard 23 a priemerný vek mužstva podľa Transfermarktu, ktorý tam rátajú aj Nketiah a podobne, je nejakých 24 rokov, čo je niečo neuveriteľné. Luky, je toto cesta, ktorou sa Arsenal musí začať uberať a musel začať uberať? Proste stávať to na tých mladých hráčoch a snažiť sa vybudovať nejakú novú úspešnú éru? Jednoznačne. Neměli ani na výběr, jak to udělat jinak. Mm-hmm. Nešlo prostě jako jiným způsobem. To prostě jméno Arsenal utrpělo za poslední roky. Ty finance, jako to by nebylo, že by nakupovali za malý prachy. Oni nakoupili hráče za jako obrovský peníze i v té době, kdy se jim jakoby nedařilo. Pepe za 80. No přesně například. A těch hráčů bylo víc, že když se podíváš na ten netspend, tak oni fakt utráceli bomby. A podle mě to ani jinou cestou nešlo, no, než jít přes ty mladíky, protože když to řeknu takhle, tak mladíci ti nějakým způsobem zajistí ochranu. Jo? Když hraješ mladý hráče nebo odchovance, tak je na tebe obecně menší tlak. Když nejsi v Chelsea. No i v Chelsea to tak bylo, vem si Lampard první sezóna. Tam to bylo skoro imunita, že skrže je to Lampard asi. No. A to, že nemohl nakupovat. No. A nemohl, no, ale právě nemohl nakupovat a hráli tam mladíci, nebo hráli tam, víš, hráli tam prostě kluci, jakože Tammy Abraham, Mason Mount, ale to byli hráči, který předtím, ne že nikdo neznal, ale určitě to nebyli stabilní hráči základní sestavy před Lampardem. Jo, takže se na něj taky koukalo tu první sezónu jinak, kvůli tomu, že on byl snad jeden z trenérů roku, nebo nebyl dokonce trenér roku, nebo něco takového. Kto? Lampard. V prvej trojke byl, myslím. No, nebo byl v nominaci, jako v první trojce, no, což jako skončil prostě čtvrtý z Chelsea. Sorry, ale co je to takové, že za úspěch, víš, jako. Mm-hmm. Já vím, že nemohl nakupovat a tak dále, ale ten kádr furt byl silný. Takže na ní se koukal úplně jako jinak. Já si nedovedu představit, že kdyby teďka prostě skončil čtvrtý Tuchel, takže bude v trojce nejlepších trenérů, že jo? Mm-hmm. Toho spíš vyhodí. Chápem. No, tak já bych tomu řekl ještě možná to, že Arsenal jako historicky není tým, který by měl kupovat prostě obrovský hráče za obrovský peníze, nebo spíš obrovský jména za obrovský peníze. Vlastně celá ta Wengerova éra byla založená na tom, že byl schopný pracovat s vyrovnaným rozpočtem a že prostě kupoval mladý top hráče, ze kterých dělal bestie. Jo, ale co bylo potom? Všechny prostě Thierry Henry, že? No a právě možná i ve chvíli, kdy začal kupovat ty obrovský hráče, tak vlastně se to začalo docela rozpadat, že jo? Ale na druhé straně nedopadne potom Arsenal tak, že prostě teraz má velmi mladý tým, ale že prostě nebude kupovat hvězdy, neprídu úspechy, čo prostě nebude v Premier League samozřejmost, a že ty hráči nebudou odcházet skrz například v minulosti, já nevím, či to byl Song, či to byl Van Persie, Nasri, Henry a teď, no Henry nějaký úspěch zažil samozřejmě, ale že prostě budú už tak zakuklený proste v tej ulite, že proste mladí hráči, áno, niekto vystrelí, vymyslím si Saka, Smith Rowe, suverene najlepší, ale proste 2 roky nepríde úspech, nebudú chodiť hviezdy, neukážu sa ambície a že proste potom budú chcieť odísť, ako ich predchodcovia, že nebojí sa toho?
Že se z Arsenalu stane jasně, farma velkoklubu. Se ta historie jako opakuje, samozřejmě tady to riziko tady určitě je. A bude, proto je možná strašně důležitý, aby Arsenal letos dokopal Ligu mistrů. Protože se tím tohleto odloží, protože ti hráči jako uvidějí, že to má smysl a že můžou jako té cestě věřit a že ten Arsenal prostě jako bude ten top tým. Takže ať, jako letos by to ještě nebyl takový průšvih, příští rok už jo. Ale kdyby to vyšlo letos, tak vlastně by se ani tahle ta diskuze nerozběhla. Luky, myslíš si, že Arsenal bude mať na to si udržať tých mladých talentovaných hráčov, ako napríklad teraz, hej, keď pozriem na ten kádr, tak hneď ti strelí si mi z Rau do očí a možno Saka. Jo. Alebo čo možno majú robiť, aby si ich udržali? Vyhrávať. No ale vieme, akože v Premier League je to dosť náročné, a keď tých hráčov nepreplácaš, vid United, tak ťažko si ich udržíš. Ak dneska sme to počuli, Rooney, keby nedostal 200 000, tak odíde a myslím si, že veľa hráčov z aktuálneho kádra, no že športové úspechy ich v tom týme nedržia. To určitě, to ne, no. Určitě, jsem si naprosto jistý. No jasně, a v Arsenale to může být problém s tím preplácaním, poznáme majitele. Jo, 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 hele. Ještě do toho skočím, lebo na jedné straně no. Chválíme Arsenal za tu koncepci, že kupovali mladých a teď, ale ono to je taká, vždycky taká dvojsečná zbraň, že ty musíš buď potom z nich ty hvězdy urobiť a udržat si ich, alebo potom začať kupovat ty hvězdy, alebo že ukázat no, ambíciu. Jasný. Jo, tak ono pod Wengerem to jakoby fungovalo, ale nevyhráli titul 10 let pod ním, že jo, nebo jak dlouho. A to bylo v éře, kdy to vlastně jakoby fungovalo. Ono se to omlouvalo tím, že se šetří a že se staví nový stadion. Což jo, byla pravda, to ne, že by to tak nebylo. Ale jít podle mě stejnou cestou dává smysl teď, nebude dávat smysl za 2 roky, pokud se mají posunout. Tam, hele, vyhrát Premier League nějakou tou romantickou cestou mladíku a tak dále je za mě dneska už fakt nereálný. Podívejme se i na Liverpool, prostě tady teďka v lednu utratili 60 mega za hráče, který ani nemá jistý místo v základu a pravděpodobně ani nebude člen jisté základní sestavy. A je to top fotbalista. A Liverpool je vlastně na konci té cesty, že? O Liverpool by se taky prostě před několika lety a nikdo ani nevopřel kolo. Určitě. A Klopp prostě vybudoval ten tým na hráčích, který jako nebyli top, že jo. Byl tam odložený Salah, Mané, to prostě nebyl jako top hráč. Ale zase on dokázal s těmi hráči jakože dosáhnout úspěch, takže ty hráči zase nemali důvod ten klub opustit. A taky ne hned. Ne hned, ale jakože taky, byli tam, dajme tomu Salah, je tam 4 roky, nebo 3 a vyhrál Ligu majstrů. Hej, a bojoval o Premier League. Fakt záleží na tom, jestli Arteta udrží jako ten vzestupnou tendenci, že jo? Jestli se fakt bude ten tým pořád zlepšovat. Přesně ne, tak, přijdou ty problémy prostě. Přesně, to je hrozně důležitý udělat ten další krok a ten je ve finále ten nejtěžší, protože vyhrát ten titul proti současnému City nebo Liverpoolu, ten point je, že Liverpool tehdy byl hroznej, ale ta konkurence nebyla taková, jako je teďka. A momentální konkurence City a Liverpoolu je naprosto šílená. To je jako vyhrát nad nima titul. Ono může se stát, že se jednomu nepovede sezóna, jako minulý rok Liverpoolu, ale bylo tam City. Ale jako šance, že oba dva budou klopítat, je fakt minimální. Minimálně, dokud tam bude dvojice Klopp Guardiola. A právě potom přijde to, že prostě ty hráče musíš preplásat. Přesně tak, no a tam prostě bude hrozně důležitý, že víš, že měl by Arsenal vyhrát v následujících 3 letech titul, jako já osobně tomu nevěřím, ale ty hráči to budou chtít, protože... Mají jednu kariéru, skočím ti opět do toho. Přesně tak, no, Saka možná tady bude jeden z nejlepších hráčů Anglie a bude chtít hrát, on bude mít tady nabídky, dejme tomu z obnovený Barcelony, z obnoveného Realu Madrid. Možná mu přijde nabídka z Německa, asi nebude Krisa jako Rooney a nebude chtít jít odejít do těch Klopp už to zkoušel. No, takže, ale to taky jako může se stát, vem si, že Sterling taky šel z Liverpoolu a já bych tehdejší Liverpool přirovnal k současnému Arsenálu, že prostě oni byli na nějakém vzestupu, kdy to šlo nahoru, ale ještě měli daleko od té top úrovně a odešel, že jo, Sterling do City. Ja by som to možno prilal takému Harrymu Kaneovi, že tí hráči tam proste už ten tým dávno prerastú a už budú chcieť odísť, ako teraz Harry Kane, hej, v tom. No jasný, no. Samozrejme, môžu s ním podepsať takú 8-letú smlouvu, jestli bude aký retard ako Kane.
ale moc jako velká šance tomu a u toho asi já úplně. Já myslím, že si to uvědomují, protože teďko i vyhlásili veřejně jako novou platovou politiku, i skrz to, že teďko spousta hráčů vlastně odešlo zadarmo, že? Mm-hmm. Takže když ten hráč bude mít 2 roky do konce smlouvy, tak se buď prodá, a, nebo se podepíše nová smlouva. Mm-hmm. A takže když už by měl někdo z nich odejít, tak prostě za 150 milionů a čus, že? Jasně, ale on ti ty prachy taky někdo musí nabídnout. No jasně, ale takže když je to prostě Saka, tak prostě za ty, dáš mu prostě těch 100 milionů, že jo? Když máš tady ještě precedent nějakého Grealishe a podobných hráčů, takže... Jo. Určitě ano. Je to možný, ale zase ho potom musíš nahradit, no. Musíš to je právě ta věc. Musíš ho nahradit. A ty pokud chceš stejně kvalitního fotbalistu... Tak už nemůžeš 18-ročného hráče koupit. Přesně tak, no. Tak ty už musíš koupit hráče a toho Saku, OK, prodáš ho za kilo, super, super třeba prodej, že nenecháš si ho odejít zadarmo a tak, což jako určitě je správný a neprodávat ho ani rok před koncem smlouvy, protože ta částka bude mnohem menší. Ale prostě musíš už koupit, nevím, Anthonyho, nebo prostě podobný prostě... Jako no jasně, a musíš někoho koupit a ten hráč se musí prosadit. A ono se klidně může stát, že ho koupíš za 70, on se neprosadí. Přitom u Saky už si měl takovou tu jistotu, že bude hrát dobře, ale musel si ho prodat. Takže tam ten další stupínek je hrozně složitý, takový ten přechod, tam musí být hrozně dobrý vztah trenéra, kabiny a celého vedení klubu, že tam to musí být takzvaně na Solskjaera pozitivní a nesmí ty hráči, musí tam držet něco víc než finance a úspěch. Kámo, ale v dnešní době no já vím, jako je to právě je to hodně naivní, si myslí, že by ale je to hodně naivní, ale v Liverpoolu se to děje. Jakože vem si, že až teď po takový době, kdy Salah má méně peněz než Martial, což je úplný skandál, tak až teď si říká o prachy, který si zaslouží. A tohle si mohl říct 2 roky zpátky Salah, ale neřekl. Takže jako ono v nějakým tom romantickém krásném světě to krátkodobě funguje. Nemůže to fungovat dlouhodobě. Myslím si, že jako dnešní Arsenal jako je na to prostě klub, který by touhle cestou prostě mohl jít. Už jenom proto, že jsou ty mladí hráči jsou jako dost často odchovanci, že jo. Já už na to, jako to nevěřím, popravdě. Já upřímně taky ne, za mě jako taky je to takový, že je to hráč od hráče. Ale je to jako určitě větší naděje, než když je to prostě jako žoldák, který prostě přišel určitě, z Francie. Určitě ano, ale prostě ty hráči mají jednu kariéru, chcou nějaký úspěch a prostě když ten úspěch nebude chodit, tak pozrime se, jakože kdo urobil Harryho Kanea. Tak samozřejmě on, ale tu ten priestor mu dalo prostě Spurs a aj tak chce odísť. A môže byť tomu Spurs vďačný, aj oni samozrejme jemu musia byť vďační, ale proste ten ďalší krok už chce urobiť a proste to, že ho tam držia, už je také pre mňa cez čiaru. Ale chápeš, že chce odísť, aj napriek tomu, že má Spurs výborný vzťah, hej. A to sa práve môže stať aj k tomu Arsenalu. Nehovoriac o tom, že my stále zabudáme, alebo doteraz sme zabudli, že v hre je nový hráč a to je Newcastle, ktorý proste nebude mať problém preplácať. A oni dajú tomu Sakovi 400 tisíc a možno mu ukážu ešte aj lepší projekt. Hej? Takže ono sa to fakt nezdá, ale opäť možno našu diskusiu zhodím k tomu, že proste Premier League je jedna superliga a proste bude to nesmierne náročné pre mňa bez financií proste uspieť. No, sa to fakt nezdá, ale na srdiečka už nehráme, na odchovancov sa už tiež nehrá, hrá sa na úspechy a na peniaze a proste keď nemáš ani jedno, ani druhé, tak tí najlepší hráči ti proste budú utekať. To môže byť Saka, to môže byť Smith Rowe a podobne, že už sa futbal nehrá proste na, že mám Arsenal v krvi alebo Arsenal DNA, nikdy z neho neodídem. Hoci bude mať ponuku zo City, ale bude mať ponuku z toho Newcastle, ktorý možno bude o 3 roky niekde úplne inde. Hej. To už proste to budú lákavé peniaze, lákavé ambície. Čaká nás veľmi zaujímavé obdobie pre mňa v Premier League. A len tie nové týmy ako Newcastle a kto vie, kto ďalší sa ešte ukáže, to budú motať. No. To bude vždycky jenom záležet na tom, jestli ty manažeři, potažmo trenér, prostě udělají to správné rozhodnutí za těch daných okolností. Že prostě, když se rozhodnou, že to je lepší toho hráče nechat jít a nemá cenu ho přemlouvat, tak prostě ať jde. Mm-hmm. A myslím si, že je to jako lepší než prostě teď Kane, že jo. Když prostě šlápneš vedle, tak ti to nikdo neodpustí a najednou jsi 100 milionů mínus. No právě. Třeba. No právě. To je právě ten problém, no. Dobré, ale posuneme se na naší diskusi ďalej.
tá bude možno tiež trošku tak o peniazoch alebo šťastí. V zime odišlo z Arsenalu strašne veľa hráčov, môžem menovať Maitland Niles, hosťovačka Weisring, ktorý má tam aj opciu, Pablo Mari, hosťovačka v Udinese, tiež tam je opcia, ak sa nemýlim, ďalej Chambers zdarma do Aston Villa, miesto Tuanzebeho, Kolašinač do Marseille tiež zdarma. Dá sa povedať, že ten káder sa značne okresal. Honza, bolo to dôležité zbaviť sa týchto hráčov? A možno bude niektorý z týchto hráčov chýbať? Aubameyanga som na schvál vynechal, k tomu sa dostaneme samostatne, ale hlavne teda z tej štvorice, ak sa nemýlim. Je to štvorica? Je to štvorica. Chambers, Kolašinač, Maitland-Niles a Pablo Mari. Bude niekto chýbať? Alebo to boli takí hráči vysoko nadbytoční? Kdybych to měl vzít třeba od Maitlanda Nilesa, tak tam si prostě Arteta vybral El Nenyho. To jako nebylo to. A plus to, že Maitland Niles měl podle všeho dost negativní vliv na kabinu i skrz ty vyjádření jako na veřejnost, že prostě nehraje na svém postu a pořád byl takový jako ubračený. Takže si myslím, že to hrál velkou roli, že ho prostě chtěl poslat pryč. Zatímco El Neny je prostě, ať může být jakýkoliv, tak prostě je to takový držák, no. Má, že vždycky ti odvede to, co po něm chceš, neremca. A pak ještě druhý hráč, který by mohl chybět, je Callum Chambers, který sice na stoperu je hroznej, ale na pravém beku je to podle mě lepší alternativa k Tomiasovi než Cedric. Protože vlastně on tam už odehrál ten jako relativně úspěšnou konec vlastně loňské sezóny. A nebo i teďko vlastně v zápase s Liverpoolem, kde jako v tom prvním, v tom ligovém poháru, kde pomohl ubránit Liverpool i v 10 lidech. Prostě bylo vidět, že se tam vlastně typově hodí mnohem víc než Cedric, který je sice jako lepší třeba kombinačně, ale Tomiasovi rozhodně podobnější Chambers. Ale jinak určitě těch hráčů se snažil Arsenal zbavit dlouhodobě. A jestli aspoň nějaký peníze skrz ty ušetřené platy se vrátí, tak jenom dobře. A ty hráči chybět nebudou. OK. Luky, něco k tomu? Zbavení se těchto hráčů asi fajn krok, či? Jo, možná ještě jednu věc, a to je právě ta kabina, no. Že Arteta se na to fakt hodně potrpí a i hráče nový si vybírá jako na základě nějakého charakteru a tak. Takže fakt vyhodil jako všechny schnilý jabka a snad tam zbyly jenom ty dobrý. Luky, něco jsem se pýtal, něco si povedal a pre... Jo, pardon. yes, jablek se určitě zbavit, taky nemám rád. Takže si s tím jakože OK. Ne, určitě, hele, bylo potřeba, prakticky Arsenal udělal to, co potřebuje udělat United, zbavit se těch nepotřebných hráčů. Arsenal už to udělal, takže určitě se za to zaslouží pochvalu. Okrem iného, ešte sa tomu dostanem popravde k tomu zbavovaniu sa tých hráčov, ale okrem toho vlastne odišiel Aubameyang. Toto už trošku Honza mrzí alebo nemrzí? Predsa Alba bol kapitán, povedzme si úprimne, vstup do Premier League skoro ako nikto pred ním v celej histórii, strašne veľa gólov, aj keď sa pozrieme ešte aj teraz na tú tabuľku strelcov, tak Lacazette 5, Alba 7 vo všetkých súťažiach, ostal Lacazette. Že ako vlastne ty vnímaš osobu Aubameyanga skrz ten osobný konflikt s Artetom a možno to, že odišiel, že je to ľúto, to, že bude chýbať je asi jasné, pretože žiadny útočník neprišiel, k tomu sa ešte dostaneme, ale možno ako to vnímaš ty toho celého Aubameyanga od toho podpísania nového kontraktu, ktorý bol dosť veľký, až po ten konflikt s tým Artetom. Tak ono těch konfliktů bylo víc a prakticky to nemělo jako jiný vyústění, než že odešel. Když jsem předtím použil metaforu jablek, tak on byl to nejschnilejší. Fíha, až tak? řekl bych, že jo. Že jako ty vztahy prostě mezi ním a Artetou nebyly dobrý a byly jenom vlastně jako na základě toho, že on mu odváděl nějakou práci, kterou mu nikdo jiný v tom týmu nedal. No ale v momentě, kdy už ani jako, kdy vlastně přestal performovat nějakým jako výraznějším způsobem, a bylo to spíš jako trápení, spáloval úplně stejný šance jako Lacazette, tak vlastně jako nemělo smysl ho tam držet a ve chvíli, kdy se za ně mohli dostat peníze a zbavit se toho obřího platu, myslím si, že ideální řešení pro všechny strany. On si zahraje ještě v Barse a bude tam za hvězdu možná. Čiže vůbec ti jako, že nechýbá jako nějaký hráč a podobně? Ne, jako... Lebo akože... srdíčka nehrajem, že jo? Lebo akože... Ale jako, že předtím byl to prostě... Největší hvězda.
největší hvězda, ale to už prostě poslední rok a půl neplatilo. Takže ve chvíli, kdy tomu týmu nemáš co dát, ani v kabině, ani na hřišti, tak prostě ahoj. Mm-hmm. Luky, čo ty a odchod Aubameyanga z Arsenalu? Akože rok a pol forma, to asi sa zhodneme, ale stále lepšie ako ten Lacazette, čo sa týka gólov. Načrtneme za chvíľu otázku toho útočníka, ktorý neprišiel, že nie je to predsa len škoda, že to takto dopadlo. Ne, já jsem odchod Aubameyanga chválil a zatím se jako stojím tam. Jediný co, tak mě by spíš zajímalo, jak to bylo s jeho odchodem, jestli byl teda vyplacený z Arsenalu nebo ne, protože já jsem žil v tom, že se dohodli na ukončení smlouvy a s tím, že Arsenal mu nic neplatil a oni mu naopak dovolili odejít úplně zdarma bez jakéhokoliv poplatku. Ale potom, co jsme tohle řekli v rozkecánu už delší dobu, tak se objevily něco v komentářích, že prej Arsenal zaplatil dokonce Aubameyangovi, aby se ten kontrakt rozvázal, což je jako hodně podstatná změna. Ty technikály se jako různí v těch zprávách, ale jistý je, že tím Arsenal ušetřil něco mezi 20 a 30 miliony jako v tom platu, co mu měl vyplatit. Včetně toho, co mu zaplatil teďko. Já jsem začítal, jako že si nějako dělia ten plat do zvýšku sezóny. Jo, ale jako ten výsledek je takový, protože tam to bude i nějak jako možná shady trošku v pozadí, protože že Barcelona nemůže nikomu dát, takže oficiálně mu prostě, nevím, platí 5 euro a zbytek prostě mu, dejme tomu, neoficiálně jako platí Arsenal, nebo oficiálně. A posílej mu to prostě poštou. Jo, jo. Na ruku, na černu. Yes, na ruku ne asi, žádný papírování bláznivý. Mm-hmm. Takže Luky, ty jsi s tím jakože úplně jakože teda v čile, že jo, odišel jo, naprosto. Nejlepší útočník. Alba. Jo, ale to bylo jako nejvíc, to nebylo ani snílý jabko, to byla snílá hruška. A hrušky fakt nemám rád. Fakt? Nemáš rád hrušky? Ne, vůbec. Prečo? Kámo, jabko je mnohem lepší jak hruška. Ne, nemám rád prostě hrušky, nechutnají mi vůbec, jsou divný. A pro těba je zhnitá hruška horší jako znitý jablko, hej? Určitě, takže Alba byl snílá hruška, která fakt na tu kabinu neměl dobrý vliv a furt se řešili nějaký problémy, byly toho plný noviny a to není to, co chceš. Nechceš, aby byly plný noviny toho, že kapitán ty vole jede do Francie a pak nepřijde na trénink, protože mu letí letadlo. Uh-huh. Ne, prostě to je asi to poslední, co chceš, že řešit takovýhle věci přes média. Takže za mě to, že odešel Alba, je jenom naprosto správně. OK, to je možno správne, možno ale nesprávne to, že za neho nikto neprišiel, k tomu sa práve ideme teraz dostať. A to si nejsem 100% istý. OK, však povieš svoj názor, no ja si myslím, že je to chyba. Každopádne... Jasne, tak ešte chvíľku udržu, tak pôjde. Kašpina proste. No ja ti budem hádzať akože fakty, že nemáš pravdu. Ja som zvedavý, ako okay. Sa môžeš brániť. Každopádne, aby sme to nejako zhodnotili, aj tie ostatné mužstva, s ktorými možno Arsenal bude bojovať, tak United odignorovali defenzívneho záložníka, oni sú vlastne úplne mimo. West Ham, tiež odignoroval útočníka, respektíve nejakého ofenzívneho hráča nekúpil, spoliehajú sa na aktuálne bez formy hrajúceho Antonia. Chelsea ľavého wingbacka, ale ten káder majú akože suverénne najlepšie z týchto tímov. Arsenal tiež odignoroval útočníka, čo ale dôležité, im aj útočník odišiel. Navyše, ako som povedal, útočník, ktorý dal viacej gólov ako ich aktuálna jednotka. Samozrejme, to pozadie sme už vraveli, že je trošku také, že zlé a zhnité, zhnitá hruška. Čo je možno ešte horšie, tak Lacazettovi končí kontrakt, Nketiahovi tiež končí kontrakt, k tomu sa ešte ale dostaneme, ale Luky, ignorácia toho útočníka, že neprišiel, teraz môžeš povedať ten svoj fakt, že fakt ti to nepríde, že sa týmto Arsenal akože trošku odstavil od toho boja, od tú top 4? Jo, ja bych v první řadě chtěl říct, že určitě je to škoda a určitě by bylo lepší, kdyby ten útočník přišel. O tom žádná, no. To je jistý. Na druhou stranu, za mě lepší, než aby přišlo nějaký panic buy toho, že hej, musíme koupit útočníka, nutně někoho teďka musíme koupit a vyplázem tady 90 za Izáka, tak radši nekoupit reálně nikoho a počkat si do léta a koupit fakt útočníka, který tady bude na několik let dopředu, než udělat nějaký. Neříkám, že nemohl přijít někdo na hostování. To už je zase jiná písnička. Tomu bych se vůbec nebránil, kdyby přišel někdo na hostování. Ale jako kupovat právě třeba toho Izáka, který se hodně řešil a pak se nakonec řešilo, že by měl snad 90, když borec dal, já nevím teďka, ale fakt ani nedal moc gólů v Lalize letos. Oni ho nechtěli pustit a to byla výkupka. No. To je 90, no.
No a to je prostě úplný úlet za takovýho hráče, jako úplný nesmysl. A myslím, že ta situace nemůže nastat i v letě, když se všetci budou bláznit za útočníkom a že Arsenal nakonec tak bude muset kupovat nějakého šíleného za velké prachy? No může, ale tam, jako jasně, že se to jako může stát, ale za mě teďka to byl buď Izák nebo nikdo a to bylo takový, že Vlahovič. Se fakt chcete jeho? No jasně, tak Vlahovič jo, ale Vlahovič nechtěl do Arsenalu. Mm-hmm. Tak jako samozřejmě, kdyby byla možnost koupit Vlahoviče, tak podle mě nikdo nepřemýšlí a okamžitě ho koupí. No jasně. Ale on prostě chtěl... Jo. Mm-hmm. A tam to i bylo, tam to Fabricio několikrát to říkal, že Arsenal o něj má zájem, ale že on nechce do Arsenalu skrz ambice prostě Vlahovič. Mm-hmm. Je tam to Fabricio to několikrát vytahoval. A takže tam jako, že oni evidentně zájem měli, ale nedokázali ho získat, což ale je za to vůbec nekritizuju, to prostě jako tak je, Vlahovič, kdyby nešel teďka do Juve, tak jde v létě do úplně top klubu. Takže ona teď spíš bude záležet, koho si vyhlídnou na to léto. A nevím, za mě ten Izák prostě, ty vole, já upřímně ani nevím, jestli to je ten útočník, který by měl úplně zachránit tady Arsenal, no. Že radši bych vzal někoho, kdo má aktuální formu. Mm-hmm. Tím neříkám, že někoho, kdo za posledních 5 zápasů dal 3 góly, jo? Ale prostě někoho, kdo poslední rok a půl, 2 roky předvádí stabilně dobrý výkon. Taky rád, ale věření je vela. No, vím, že ne, ale za mě určitě lepší než Izak. Já se schválně podívám, kolik má ten borec gólů, ale já si pamatuju, že jsem koukal na nějaký staty, až tam úplně v prdele. Za mě hlavně fail, že fakt neprišel žádný útočník. A nevrámím, že mali vysloviť 90 za Izáka, ale aspoň to skúsiť. Ja teraz ako nehovorím, že zrovna tohto hráča, ale akože typologické alebo situačne podobného. Ako prečo neskúsiť toho, ja neviem, toho Joviča na hosťovanie na pol roka? Vieš, aspoň to skúsiť nejakého hráča na tú hosťovačku. Jo, hosťovanie neříkam, no. Vieš, trošku vyslobodiť toho hráča z tej situácii, v ktorej je vo svojom týme a pokúsiť sa tam niekoho priviesť a nespoliehať sa na Lacazetta a môjho obľúbenca Nketiaha. To je môj názor, že za mňa je to prekaučované. Súhlasím no, s tým. Kámo, no, povedz. Ten Izák má 20 zápasov a 4 góly v lize. Kokos, však to tam rovnou môžu dát... Chrisa Wooda. Chrisa Wooda do útoku. Nebo tam už hrá Nketiah, to nemusí nikoho kupovať. Ja súhlasím, akože ja súhlasím, že áno, že takéto panic buy nie, ale že nepriviesť úplne nikoho je za mňa už trošku prestrel, ale neviem, aký má na to názor Honza ty. No ono to vychází jako z přestupové strategie Edu a Artety, že oni prostě vždycky mají nějaký svůj cíl a nechtějí prostě vybírat 5. a 6. volbu a právě to byl tahle případ. Oni se zaměřili na Vlahoviče, i když on říkal, nebylo to vyložené skrz ambice, i když asi je taky, ale z toho, že chce zůstat v Itálii, že to byl jako ten hlavní faktor. A pak teda si řekli, že Calvert-Lewin nebo Isak. Calvert-Lewin prostě okamžitě Everton řekl, že ne a že nehodlá ani jednat. Mm-hmm. A že až v létě, když tak. A že Isak prostě nabízeli jsme nějakých 50-60 a oni prostě řekli, že buď výkupka nebo nic. Tak prostě řekli, že určitě ta hodnota jeho taková není, tak to prostě kupovat nebudou a počkají se na léto. A jenom jako to léto bude fakt o útočnících, protože jenom jako hráči, co budou na trhu, tak jsou jako že Jonathan David, Calvert-Lewin, Isak, Watkins, Kramaric, Schick, Tony, Abraham, možná Dybala, Adeyemi ze Salzburku nebo třeba Zapata. Takže jako těch útočníků určitě nebude málo a myslím si, že... Ale otázka, který má kvalitu vytrhnout ten no, Arsenal na vyšší level. No, tam podle mě bude hodně záležet na tom typu toho útočníka, protože Arsenal potřebuje jednak prostě vysokýho hráče s dobrým zakončením a jednak ještě potřebuje hráče typu Lacazette. On prostě do toho... Do kombinace. Ale golovějšího Lacazetta, možná o 20 cm vyššího. Uh-huh. To byl prostě ideální útočník pro Arsenal. Uh-huh. A možno tvoje nějaké také prianie? Alebo to zhodnotenie, že žádný neprišel, že nie je to akože velký škrt cez rozpočet, alebo si s tím spokojný, že se zbytočně nekupovalo? Když jsem viděl Weghorsta proti United, tak no, například. Bych řekl, že prostě ten hráč měl být u nás, nebo kdekoliv jinde. A Borec by stal 14 milionů a myslím, že nemal by problém další rok robit náhradníka. Co ne, no, právě. Takže to například, ano, přesně Weghorst. Tohle určitě, tohle bych jako vyčetl Artetovi určitě, že prostě tehle ten typ hráče nepřivedl. Prostě hráč, který ti nezatíží ten platový strop nějak. No, a
a zároveň prostě bude mít nějaký přínos. A další rok může být pokojně tým náhradníkom, ale... a nevěřím, že by mu to vadilo. Hej. A oni prostě berou jen hráče, který mají prostě dlouhodobě vyskautovaný. Arsenalu se nabízel, PSG nabízel Arsenal Icardiho a Juventus nabízel Arsenal Moratu. Mm-hmm. A ani jednoho Arteta nechtěl, odmítli to prostě. Mm-hmm. Nevím, já opřímně, já bych som ještě možná i toho Moratu zobral. Mně natrvalo na hosťování iba. Ako fakt, ako... Jasně, no. On to byl jako swap deal prostě za Aubameyanga. Ja osobne by som to Moratu bral. Dobrý do kombinácie. Takže, na hosťovanie. Neviem, ako mne to príde akože fakt veľký prúser, že žiadny útočník neprišiel. Fakt veľká škoda. Takže asi toľko k tomu. A čo je možno ešte horšie, je to, že Lacazette stále nemá kontrakt, zrejme aj nebude predĺžený. Nketiah tiež nemá kontrakt, stále nebude, a ten asi nebude tiež predĺžený. Aspoň teda, čo ja som si dohľadal nejaké posledné informácie, možno ma Honza opraví, ale Luky, nemyslí, že to môže byť trošku škrt cez rozpočet, že proste máš dvoch hráčov v útoku, ktorí už nemusia mať žiadnu motiváciu za teba hrať. Tak ako nemyslím si, že by nemieli motiváciu ako hrať, tak oni hlavne hrajú o svoje ďalšie angažmá, že jo? O to, kolik, jaký dostanou plat, jaký si je vybere klub, to si myslím, že tu motivaci prostě mají a budou mít i. Mm-hmm. Já si myslím, nebo že Lacazette už nemusí mít velmi velkou motivaci. Tam záleží na tom, jestli už nemají domluvenou smlouvu, no právě, někde jinde dopředu. To je jedna věc. A druhá věc, že Lacazette do toho Francouzska podle mě stále vezmu. Víš, jakože už má nějaké jméno, nějaký status, že či už dá 4 góly navíc, alebo nedá, to už nějakou rolu nehrá. To asi jo, ale nemyslím si, že by si Lacazette řekl, hej, teď už nemusím makat, už mi to jedno. To je, jako zase si myslím, že u něj nehrozí, jako když vidíš, jak právě, makám při těch zápasech. Právě, to si myslím, že je blbost, že to je takový to jenom, jako takový to psychologický, že si řekneš, vlastně teď, když už nemusí, tak by makat nemusel a může si dát chill a nemusí nic dělat, ale to se potom je reálně nestane, prostě chceš být i sám pro sebe, chceš být co nejlepší, chceš dát co nejvíc gólů, je to furt tvoje kariéra, tu kariéru máš jednu a je krátká a i ten půl rok je velká část té kariéry prostě. Mm-hmm. Čiže neobával se, že taky něco by mohlo nastat. Vůbec, ale jako... Já neříkám, že se nemůže stát, že prostě nebude dávat goly, to se může stát, ale nemyslím si, že by to bylo kvůli tomu, že by si řekl, hej, už nemusím, je mi to jedno, to se nestane. Klidně se může stát, že prostě nebude dávat goly, třeba dá do konce sezóny jeden gol, já nevím, se může stát, se nějakých může dát 10, ale určitě to nebude tím, že by si řekl, hej, teď už mi to je jedno, tak prostě budu tam jenom chodit a nebudu makat, to se prostě nestane. Mm-hmm. No a když se pozřeš na ty jména, Lacazette, Nketiah, veríš tomu, že toto jsou ty útočníci, kteří potiahnou Arsenal, ty top 4, které tu tak často básním? No tak nevěřím, když jsem říkal, že si nemyslím, že tam dostanou, že jo. Mm-hmm. Jako to je právě to, že kdyby tam byl útočník, tak se bavíme úplně o něčem jiným. Že mají na rozdíl od United, mají prostě stabilní obranu, stejně jako na rozdíl od Tottenhamu, ale prostě potřebuješ tam někoho, kdo ti bude dávat góly. Mm-hmm. A to Arsenalu jako chybí, to tak prostě je. Arsenal nemá úplně špatný útok, ono se to dost rozprostírá na ty hráče okolo, tím je to jako prostě podobný City, jakože fuzovka. Že tak to oni taky hrajou bez útočníka, že jo? Takže Arteta si řekl prostě, můj učitel hraje bez útočníka, tak já budu taky. No. Takže, ale oni tam aspoň toho útočníka mají, aspoň na té soupisky. No. Lacazette v přínos jako není v těch gólech, že jo? Ten hlavní. Jako. On vytváří prostě prostor pro ty ostatní, hraje super zádek bráně, je jako pozičně výborný, spouští pressing a je má jako i psychologicky prostě na tom hřišti cítit. Takže jako on svůj přínos má, takže ve chvíli, nebo do té doby, dokud hráči kolem něj budou jako saturovat tu jeho nególovost, tak si myslím, že to bude v pohodě. Ale jako třeba teďko to, co spálil proti Wolves, že jo, po Gabrielově přihrávce, asi nevím, jestli jste to viděli, už po tom vyloučení tak mohl dát na 2-0, úplně běžel sám na bránu a klasicky to prostě poslal 3 metry od tyče. Luky, keď sa tak pri tých kontraktoch ako zrejme nebudú akože podpísané, ale že nedal by si kontrakt ani jednému? Ani Lacazetteovi, ani Nketiahovi, alebo by si jedného nechal? Tak ako záležilo by, kolik by chtiel Lacazette peniaz.
Tak hlavně čisto teoreticky, jakože měnežme peníze. Takhle, to řeknu, no tak to je právě na tom to nejdůležitější, protože ať už to podepíše i Lacazette, tak by byl náhradník 100% příští rok. Takže to musí podepsat za rozumný peníze. Právě, já jsem to skoro myslel tím štýlom, že či podle teba má kvalitu na to, že má tomu týmu něco dát a že může být tou druhou možností. Tak jsem to nějak myslel. To má za mě, Lacazette je za mě OK, druhý útočník. Mm-hmm. Úplně v pohodě. A otázka je, chceš, aby druhý útočník měl 100 pade? Asi ne. Takže teďka otázka, jaký on bude chtít prostě plát. No. Takže ale... je to podle mě jenom o financích čistě. A můj point je takovej, že nemyslím si, že to podepíše. Půjde někam jinam, kde bude jednička a daj mu víc peněz. Takže zpět do Francie zřejmě. Honza, jak to ty vidíš s Lacazettem, že nechal by si ho, alebo je to podle teba už nějaká uzavřená kapitola? Za dobrý peníze určitě, jo. A kdyby se smířil se svou jako rolí dvojky, kterou vlastně už plnil za Aubameyangem, takže proč ne? Mm-hmm. Ale jako ve chvíli, kdy si prostě řekne no, 150-200, tak ne, že jo. A jako to možná vyzerá? Dostavky by to asi bylo v pohodě. Momentálně to vypadá úplně jako černobíle, že prostě odejde do Lyonu, je tam tak jako předjednaný, nebo ten i majitel prostě se vyjádřil, že ho chce. Takže... Vidíš, Luky, už teraz ho chce majitel. A to ještě máme 16 zápasů před sebou. A on je takový rýpal, že jo, ten Aulas, nebo jak se jmenuje. Ale vravím, že podle mě Lacazette má kontrakt dojednaný, alebo ty podmínky a velmi se líšit nebudu na základě toho posledného půl roka. To si myslím teda aspoň ano. Takže proto aj ta moja otázka tak smerovala, že či jim to už nemůže být tak kvázi jedno. Jo, ale i kdyby měl už teďka podepsanou, tak si nemyslím, že to vypustí. Mm-hmm. Ale jakože, chápeš. Já myslím, že i proto dostal kapitánskou pásku, aby to nevypustil. Aby tam prostě měl ten další symbol, který prostě by mu řekl, že prostě nemůžeš. Mm-hmm. Že má prostě zodpovědnost za ten tým. Protože možno tak nevyzerá, ale klubně ten úspěch, respektive neúspěch, môže stáť z veľkej časti na tom Lacazettovi. Pretože on je ten útočník a od neho očakávame tie góly. Hej, a proste keď ich nebude Arsenal dávať, tak nebude sa možno až tak kritizovať Smith Rowe, Saka a Odegaard, ale práve ten Lacazette. Že ich proste nedal, hej. Taký ten psychologický tlak, určite. Že si útočník a nedávaš góly, hej. Pozdravujeme Bobbyho Firmina, defenzívneho útočníka nášho šikovného. Defenzívny útočník. Včera dával, no šikovne. Včera dával hlavičku krásnou. Hlavičko, zo štandardky. Krásne, yes. Defenzívne. No, ale iné som chcel. Mali sme tu spomenúť ten výpredaj v januári, to množstvo hráčov, ktoré odišlo, a aj toho Aubameyanga. Ďalej tu máme toho Nketiah Lacazetta, ktorým končia kontrakty a zrejme podľa všetkého nebudú predĺžené. Kontrakt končí aj na môjmu obľúbencovi Elnenimu, ten asi tiež nebude predĺžený, aspoň zatiaľ teda. Tak som to nejako narátal, že ostane Arsenalu 17 hráčov, z toho dvaja brankári, z toho jeden tiež chce odísť, to je Leno, takže vlastne je dosť možné, že po lete Arsenalu ostane 16 hráčov, z toho 15 do poľa, ok, možno sa vráti Saliba, že dostane konečne šancu ako stoper. Ďalšia vec je tá, že keď sa bude dariť Gabrielovi a Whiteovi, tak možno aj on bude predaný, ťažko povedať, nevieme, zatiaľ sa mu ale vo francúzskej Ligue 1 darí. Luky, nebude práve toto dosť problém to ďalšie leto, že Arsenal sa dostane, dajme tomu, do tej Európskej ligy alebo do Ligy majstrov a bude mať 16 hráčov, úplne úzky káder, a povedzme si úprimne, akože financie na 7 kvalitných hráčov asi mať nebude. To ne, no, tak otázka, kdo je tam z akademie, jestli někoho vytáhnou, to je první věc. Nevím, kdo všechno kromě Saliby se vrací z hostování. Asi nikto použitelný už. Aspoň okay. Teda, čo ja viem, keď nenatáme teda Bejrina, že ho chceme hrať. Mm-hmm. No a to je blbý, no, tak potom to dopadne jak my, co tam hrajeme za to, za Leicester a Aston Villa, že nakopíme 13 hráčů v jednom přestupáku a pak se půl roku hledáme. No, to asi nie je možné, vieš, a neočakávame asi ani nejaký možno tých voľných hráčov, že Kessi, Kamara a podobne, to asi Arsenal nevyhrá tie súboje, ak máme byť objektívny. To asi ne, no, otázka, kdo tam je prostě z té akademie, jestli tam někoho nevytáhnu, jestli tam o někom... Víš, že tam není někdo takovej, může teoreticky se někdo z těch hráčů podepsat, třeba se podepíše Elneny, víš, nebo někdo takovej, nevím. No stále je to, jakože aktuálně úzký káder, že potřebovalo se to zúžit, tam těch hráčů bylo zbytočně veľa, ale právě už o pol roka to může být také, že těch hráčů právě budeme zháňat. No jasně, ale jako upřímně, než tam mít Chambersa, tak tam radši nemáš nikoho. No víš, jako než tam mít Kolašinače, jako radši tam se pokusíš najít někoho z té akademie, kdo má svou potenciál, že by třeba šel nahoru.
No jasné, ale zase budú iba ďalší mladí hráči. Ak teda uvažujeme s tým, že Arsenal by sa dostal do tej ligy majstrov, alebo do tej Európskej ligy, to už je jedno. Proste bude v Európe, dajme tomu v tej Európskej ligy, ktorú už zrejme bude mať záujem Arsenal hrať, tak proste tých hráčov nejakých potrebuje a zase nemôže hrať tú Európsku ligu proste s 18-ročnými borcami iba. Že potrebuje ten káder nejako rozšíriť, potrebuje určite posilniť nejaké posty kvalitnými menami, ale do toho aj rozšíriť káder, že či to zrazu nenastane taká situácia, že kokos, tak aj ten Lacazette ako druhý útočník by nám bodol, možno aj ten Maitland nás do širšieho kádru, hej, a už je zrazu v Ríme a podobne. Či ako 16 hráčov do pola je fakt, či 15 hráčov do pola, ak si teda nedátame z Salibu, je hrozne málo. Je to tak, no. Jako určitě to tak je otázka, co se prostě stane v letě. Třeba počítej s tím, že se nedostanou do poháru, kým stačí užší kádr. No teraz vieš, že príde ten moment, keď sa tam dostanú a potom môže byť problém. Ja si dám prdel samozrejme, ty vole. Honza, ako to vidíš ty, že 15 hráčov do poľa? Možná, kdybych to nejak osvetlil, tak to je to, o co Eduovi i Artetovi šlo, že jo? Zbaviť sa těchto hráčov, ktorí už tam kyšou strašne dlho. Samozrejme, to chválime, ale zase musíš nabrať veľa naraz. Dostanu sa k tomu, že oni dostali celkem slušný backing od Krenku, překvapivě. Udržou si s nima dost dobrý vztahy. A i Josh Krenke teďka v nedávném rozhovoru potvrdil jako Artetovi slova, že se očekává jako další hodně rušný léto, kde by mělo padnout nějakých 180 milionů. A je to i navázané na odchody, ať už to je Leno, Cedric, Torreira, Bellerín, Guendouzi, Kolašinac. Vlastně to se všechno jako doběhnou ty dohody. Vlastně Maitland Niles je v AS Dream jenom na hostování bez obce. Ja som čítal práve, že s opciou som si to práve ešte zisťoval. Jo, myslím, že ne. A nejsem si istý. No a vrátí sa třeba Balogun, že jo, tak to bude třeba, dejme tomu, třetí útočník. A z akademie, jak ste se ptali, tak to bude proste Charlie Patino určite. A Omari Hutchinson, to je takovej univerzál do útoku. Dybala proste. Možná ve chvíli. Dybala. Přesně tak. Jo, a spíš ako na takovej backup za Saku bych tak videl. Typově. Je rychlý. No ale nie sú to drobný. Typologicky ako tí hráči, proste Charlie Patino má koľko 3 zápasy odohrané v Arsenale, vieš, že... No jasne, jasne. Ako... Jo, ako není to ako môžete hráč do základu, no, ale když to vezmem postupne, tak vlastne je brankáři, tak počítá sa s odchodem Lena nejspíš do Newcastlu a už je podepsaný Matt Turner, což je teda americký reprezentační golman. Pak teda počítá se se Salibou, že už by se měl zapojit, takže máme 4 stopery, když budeme počítat Holdinga, což je podle mě jakoby celkem solidní jako squad player. A pravý back. Ještě pravý back, přesně tak. Takže počítá se s nákupem pravýho backa, jednoho až dvou středních záložníků a dvou útočníků. Mm-hmm. Takže myslím si, že pak by to mělo být... A krídla, jako nebude jich ještě málo. Odpovídat. Tak nalevo máme, že jo, Martinelliho se Smithem Rowem a napravo Saku s Pepem, takže hleda, že by přišla nabídka na Pepeho a koupil by se jiný pravej. Mm-hmm. Takže, ale jinak je to tam jako zdvojený, takže... Ale tiež rušné leto, ještě tam vlastně načrtoval Cedrika, čiže zase nějaký hráč dole z toho týmu, stále nejasná budoucnost pre Šaku. Dneska jsem právě, jak jsem si do něm vyhledával nějaké... Podepsal novou smlouvu, že jo. A ja som si práve že dneska vyhľadával veci a hneď bola správa z pred troch hodín, myslím, že na Sky, že ho stále chce Mourinho. Jo, ale tak ja myslím si, že ho nepustí Arteta už jenom proto, že tam takovou peknou statistiku, že letos nastoupili společne Šaka s Partym do 8 zápasů a vyhrálo se 6 a v těch zbylých dvou jsme jako nebyli horší tým s tím, že jeden ten prohraný zápas byl právě proti City. Ten novoroční, ten 2-1, co... Jo, jestli to jste asi zaznamenali. Luky, myslíš si, že může být další takéto rušné leto s dalším velkým počtom posil jakože úspěšné? Že trafí, já nevím, 12 hráčů z 12 za dva prestupáky, to je asi už strašně dobrá bilancia, ne? To asi už nie je možné. Tak jako možný je všechno. A ty vole, tak to ale nie. Jako není to moc pravděpodobný, ale je to možný. Ok, slovíčkár. Že ako sa na to vlastne pozera, že ste,
ti dajú tú Ligu majstrov alebo tú Európu, tak proste strašne veľa nových hráčov a to proste nie je. Hele, jo, ale ja to nevidím zase ako úplne tak obrovský problém, nie? Pretože ako sorry, ako takhle, ja ale záleží hrozne o čem sa bavíme, pretože jestli ti príde, jestli dvojka bude Leno, nebo to bude nejaký Američan. Okay, to neriešiš. Upřímně je jedno. Jestli dvojka na pravýho beka bude Cedric, ktorý je ako extrémne v píči za mňa, a nebo tam bude niekto iný. Za mě to furt není zásah do základní sestavy, to je jenom zásah do širšího kádru. No a dajme tomu, že ten širší kádr už prostě minimálně ten evropský level musí mať. Já vím, ale Cedric ho nemá, takže to může být jenom lepší. To jako, no může to být lepší, ale horší, musíš, toho hráča, to musíš toho hráča kupovat, musíš ho nájsť, jo, musí mu určitě, to sadnout. Určitě. Hele, já to beru takhle. Klíčový pro mě bude, koho Arsenal přivede do útoku. To je podle mě to rozhodující. Pokud přivedou nějakýho fakt extrémně dobrý útočníka, tak úspech v lige bude možno nejaký. Jo, tak je to za mňa to, co bude rozhodovať. Pretože, jak říkal Johnny, oni tam mají tú šířku proste v tý ofenzíve. Víš, proste je tam vpravo je Pepe Saka. Uprostred máš Odegaara se Smithem Rowem. Tak Smith Rowe väčšinou zľava, takže to moc... No jasný, nebo takhle, vlevo Smith Rowe a Martinelli a uprostě teda jenom Odegaard s tím, ale že když nehraje Odegaard, tak tam může zaskočit Smith Rowe a Martinelli hraje vlevo. Mm-hmm. Takže máš tam vlastně kolik? 5 hráčů na 3 posty? Jo, 5 hráčů na 3 posty, za mě jako dostatečný. A potom tam máš ten střed hřiště, tak tam přijde ten jeden střední záložník minimálně vedle partie. No a najednou zjistíš, že seš úplně v pohodě a vlastně jediný dvě změny v základní sestavě by byl útočník a střední záložník. To v pohodě si, ale asi pomyšlel nějaký úspěch v Evropě, nebudeš moct minimálně 2 roky. Či? Jo, tak oni nejdou vyhrát Ligu mistrů, že jo, to jako... Solskjaer taky netočil, no. Byli jste ve finále Evropské ligy. No, jsem prohrál s Villarrealem, ty jo. Krásny zápas. Neviem, ako ja sa na to ako tak dosť pozriem, tak akože takým zlým okom, no, že proste... Hele, ja v tomhle fakt nevidím problém. Ja už vidím ďalší rok. Toho, že oni nedokážou přivíst to útočníka. To je spíš scénář, ktorý ja si myslím. Že problém nebude to, že koupí náhradníka na prvýho běka, že koupí náhradníka do středu zálohy, nebo náhradníka na golmana. To si myslím, že nebude ten no, důvod. No jasné, to určite. Ale za mě ten problém bude ani v Evropě, že by to nebylo tak, že by najednou nevyhráli žádný zápas evropský lize nebo něco podobného. Ale spíš já se bojím toho útočníka, že prostě, nebo ne, že bych se bál, že bych tady se strachoval to, jak na tom bude Arsenal, ale no, to asi spát jako kvůli tomu zvládnu usnout, ale to si myslím, že by mohl být ten největší problém, že prostě nedokážu přivést top útočníka a pokud tady chceš příští rok zase bojovat o top 4 a bejt už v top 4, jak říkal že Johnny, že letos by byla top 4 dobrá, ale příští rok už bylo průser, kdyby tam nebyli, tak ale ono se dostat do té top 4 nebude prdel, ani když budeš mít sakra silný tým. To je jako potřeba říct, protože furt mimo tu top 4 bude muset bejt buď United, nebo Chelsea, nebo Arsenal, nebo Tottenham. A jenom dva z těchto čtyř se tam dostanou. A všichni mají podle mě brutální tým a jak známe Conteho, tak Tottenham bude posilovat v létě a budou ještě silnější příští rok. Chelsea do toho rve obrovský prachy, United do toho rvou obrovský prachy a teď si vem, že do United přijde třeba ten Hag, že budou mít jako top trenéra. A to taky změní úplně zase, jako s tím vedením, jako tam je to taky možný, jako úplně všechno, že jako co se tam bude dít, ale no jasně, ale víš, že ta konkurence tam je obrovská a i jenom do té top 4 je ta konkurence obrovská, takže to, že dobře nakoupíš, ti vůbec nemusí zaručovat top 4 v té další sezóně. Já chápem, já jsem taky, že přijde další rok a víme prostě, stále je tu COVID, možná rok už nejak bude slabší, alebo nebude. Do toho Európa, vyťaženou zápasy, zranenia. My sa nebavíme, že bude hrať jedna základná jedenáctka. Ty proste potrebuješ širký káder aj kvôli tým zraneniam a podobne. A budeš mať teraz jedného top útočníka, alebo dvoch hráčov úplne top, ktorí sa zrania asi v prdeli. A predsa to City má ako alternovať. A Arsenal proste nebude mať tie alternatívy až také dobré. Proste je rozdiel, či ti hrá... ja neviem, Smith Rowe alebo Pepe, hej, ako Smith Rowe je aktuálne ďaleko lepší, chápeš ma? Čiže no jasný, za mňa jasný. To bude... Ale kámo, to máš všude, kromne City a Liverpoolu. Ja viem, United, že... vem si, jestli ti hraje Ronaldo nebo Cavani, obrovský rozdíl. Jasne, ja viem, že áno, ale stále to nie je, ja neviem, vymyslím si, Vlahovič a Nketiah. To nie je tak priepastný rozdiel Ronaldo Cavani, ako je to rozdiel, ale nie je to level fakt ten Vlahovič a Nketiah, chápeš?
A no to ne, no. Proste, ja si osobne myslím, že keby to tak dopadlo, že teraz dajú nejakú Európu alebo Lígu majstrov, tak to bude presne to isté ako pri Interi už 2 roky, že budeme rozprávať, že tá šírka kádu proste nie je na Európu, že nedá sa. A nechcem byť taký, že zlý k fanúšikom série A, ale proste je rozdielať Premier League s úzkým kádrom a je rozdielať série A s úzkým kádrom. Proste v Premier League potrebuješ ten širší kádr, máš tam dva poháre, máš tam nejakú Európu, keď budú mať, máš tam brutálne Vianoce nabité, zranenia, intenzívna liga, proste všetky týmy s výnimkou koho, kto nepresuje, no, neviem. United. No, napríklad, všetky týmy presujú, čiže je to fakt intenzívne, vysoká úroveň, že nemôže sa pre mňa spoliehať na 14 hráčov, proste potrebuje šírku kádru a to som povedal 14 hráčov a Arsenalu sme ich dokopy narátali 15, hej, čiže ale se všem Arteta počítá, že to už jsou jako ty druhý volby, který podle mě jako PP má evropskou úroveň, minimálně jako na, prostě jako na pozici číslo 2 na pravém křídle, dejme tomu, tak prostě kolik máš takovej? No ale velký rozdíl, keď taký Saka zráně bude tam hrát PP. Jo, ale kámo, to máš reálně fakt všude. Jako, vem si, že sedí v Chelsea zraní Mount, tak tam bude hrát Havertz. Nevím. Werner. No, nebo se ti zraní Lukaku, bude tam hrát Werner, víš, jakože to máš podle mě všude, jako jasně, pokud se podíváme na City a nebo teďka i Liverpool už, tak ty alternativy jsou tam brutální, ale to je stejný v United, kámo, se ti zraní Bruno a kdo tam půjde? Tam půjde hrát Fred? Dobré, ale má, ale stále tam máš Rashforda so Sanchom, mal si tam, ok, už tam nemáš Greenwooda. Jo, ale Rashford, ale prostě, kámo, je prostě taky, vole, kdy on naposledy jako zahrál dobrý zápas, víš, to je taky tak takový, že v této sezóně, jasné, že nie, jako, já chápem, ale no. Kedy ho zahral akože Pepe, no vieš, ako tiež to je také. Ja, no práve proto, ja ako si nemyslím, že Rashford jako má za poslední rok nejak lepší formu než Pepe. Ponesol v oba dva extrémne jako hrozný. Hej, ale no. Akorát s tým, že Rashford má lepší meno a je proste líp braný, ale za mňa hraje tragicky. Proste ja si myslím, že osobne to je taký môj názor, to môže byť prúser. Veľa hráčov potrebuje trebať priviesť a podobne nebudú mať to kvalitu a proste Arsenal nemôže priviesť 6 hráčov za 50 miliónov, to určite nie. Ani nič podobné, takže já si myslím, že a podle mě stačí ty 3-4. Myslím si, že to bude stačit jako i s tou šířkou kádru, že prostě bude 20 kvalitních hráčů. Ale keď bude další podcast, keď budeme řešit, že Arsenal má slabou šírku kádru a že nemůžu uspět, tak vám to budem vyhazovat na oči. Ale to se úplně v klidu může stát, ono záleží, koho posílí, že jo? To je hrozně důležitý, koho podepíšou. Já neříkám, že vyhrajou titul. Já si myslím, že se nestanou letos ani příští rok do top 4. Jako když jsme u toho. Pokud tady chceme dělat jako prognozy, já si to fakt nemyslím. Protože ta kvalita, a to nebude kvůli tomu, že budou špatný. Oni můžou jít nahoru a jdou, ale ta kvalita té Premier League je tak moc nahoru, že prostě tam to bude hrozně, hrozně složitý se tam dostat. Plus ten Newcastle ještě. Já neříkám, že Newcastle příští rok bude míchat kartama, ale za podle mě minimálně za 3 roky už určitě budou tam míchat kartama. Takže to United si povedal? Newcastle. A já, že United jsem se zlákol. Ne, a další věc je, že jí nic míchat nebude. No, jako takhle, United mají všechny prostředky k tomu, aby byli minimálně v té top 4. Jako titul už je druhá věc, ale minimálně ta top 4 vzhledem ke kádru, k prestiži a k nákupům, tak tam z nějakého důvodu furt chodí, no právě, že tam furt chodí velký hráči. Tak nečudujme i v momentě, kdy prostě dlouhodobě jsou extrémně v prdeli, tak furt tam ty velký hráči jako chodí, takže to je taky jako dost podstatný, že prostě jasně, United se teďka nedaří, mají sestupnou tendenci, ale oni nemají problém koupit v úvozovkách Haalanda. A dať Pogbovi 500 tisíc mesačně, či týždeně. Přesně tak, jo, to jsou jakože šílené věci, které bys normálně neudělal, ale když ty hráče přeplatíš, tak oni ti tam prostě půjdou. Jasno. A to je věc, kterou Arsenal prostě udělat jako nemůže. A takže tam právě toho bude hrozně moc a on, i když Arsenal se bude zvedat, tak dneska prostě ta doba je hrozně rychlá a právě přijdou ty situace toho, že hej, co ten Saka, jak dlouho tam bude chtít být a tak dále a přijdou první problémy. Víš, takže a teďka je tam dlouhodobě Arteta, proto to má nějakou konzistenci těch výkonů, jo. Co když prostě on se teďka dostane do top 4, jo? Dejme tomu, že letos skončí v top 4 Arteta. V létě dostane 200 mega na přestupy, no a může dopadnout v úvozovkách jako Lampard, jo. Že přijde ponuka z City. No to ne, ale víš, jakože to se klidně může stát tohle, protože v momentě, kdy se dostaneš do nějakého částečného úspěchu, což za mě Liga mistrů je částečný úspěch,
a pak se do toho narvou velký prachy, tak se zvednou i očekávání. No právě. A pak už nebudou očekávání, že hej, jsme čtvrtý, je to dobrý. Ale pak třeba bude šestý a bude to, že takový, že no ještě furt můžeme dát top 4, je to OK. Už to bude taký, že hej, jsme šestý a jsme extrémně daleko od titule, je to totální průser a chceme novýho trenéra. Takže tam prostě se, jak se mění ty ambice, tak je to za mě hrozně jako složitý a je to extrémně dlouhodobý proces a teďka prostě je asi ta nejhorší možná doba vzhledem ke konkurenci Premier League. Mm-hmm. Takže já neříkám, že Arsenal by se nezlepšoval, že nejdou nahoru, ale mám k tomu furt jako takovej pohled, že si myslím, že jsou tady kluby, který jsou dál a kterým věřím víc. No. Mm-hmm. Honza, Arsenal se často vyčítala právě ta nákupová akože koncepcia, podpisovanie tých hráčov z Chelsea zdarma a tak. Vidíme, že tento prestupak im ale vyšiel. Zmenilo sa niečo k lepšiemu? Často bol kritizovaný aj ten Edu. Bola tam kauzy, kedy údajne sa nakupovali iba hráči od agenta, ktorého meno je Kia Jurapčian, to je ten David Luiz a podobne. Že zmenilo sa táto situácia nejako k lepšiemu v Arsenale, alebo to bol nejaký taký, že výstrel do tmy? Mm-hmm. Tak ty tři hráči, co byly navázány právě na tebou zmíněného agenta, tak to byl takový fakt přechodný období, že si Arsenal vlastně nemohl dovolit uvolnit prostředky na víc lepších hráčů. A to bylo to léto, kdy přišel vlastně jenom Partey na konci přestupáku, kdy se Krenke najednou ho Arteta přesvědčil, aby tam prostě hodil těch 40, o 50 nebo kolik nakonec stál, ale jinak vlastně ty peníze nebyly. Což už je teďko zdá se rozdíl, takže bych se nedivil, kdyby to teďko ta přestupová politika už tomu i odpovídala. Když to vezme jako hodně za široka, tak Krenke, že jo, před pár dny, nebo Krenkeho tým, ale i Rams vyhrál na nejdražším stadioně na světě, vyhrál Super Bowl, který taky zaplatili Krenkovi. A dneska jsem zrovna četl, že i do Emirates Stadium se teďko bude zase investovat a přijdu tam jako změny, že už je taky ten stadion, sice ještě skoro není ani splacený. Ty vole, už budete prerábať. A už se nepředělá. Budete mať výhovorku dalších 15 rokov, proč nemáte úspěch. Přesně tak. Zkušeně. Ty vole, tak to je normálně, chcem, že by Old Trafford začali předělávat. Ale myslím si, že teďko bude fakt rozdíl. Jako v čom rozdíl? V tom vzhradě? No to ne, jakože určitě ne. A tam to bylo, myslím si, že v návaznosti na stadion Tottenhamu, že jo. Víte, kopírovat. Že najednou, yes, že se prostě nemohli dovolit zůstat pozadu. Ale celkově asi do toho budou téct peníze, ať už do kádru, nebo takhle do toho zázemí, protože Krenkovi cítí jako velký marketingový potenciál a že by, jako kdyby ten tým nebyl už ještě nějakou dobu úspěšný, tak by prostě ta fanouškovská základna přestala existovat na takový míře, jako je teď. Mm. Takže z toho chtějí jako mít ten úspěšný projekt čistě prostě z těch finančních důvodů. Už teď je jako vidět ta cesta jako obměňování merchandisingu snad každý měsíc, kde prostě vycházejí pořád nový soupravy a tak, už je to prostě jako obchod s oblečením. No a ne klub. Ale jinak očekávám i v létě nějaký dlouhý letní tripy po Americe, herní nebo nějakou akademii v Colorado. Něco podobného určitě, nebo i příchody amerických hráčů. Ale jinak vlastně celkově ta struktura se prostě v mnohem jako proměnila a má potenciál být úspěšná mnohem víc, než tomu bylo předtím. Vlastně při odchodu Wengera tak byl dosazený Josh Krenke jako mladší z nich do ředitelské pozice, aby jako dohlížel na ten přechod s tím, že si vybral Andryho jako toho prvního trenéra, on ho jako prosazoval, ale to tehdejší vedení prostě chtěl Emeryho, takže přišel Emery a nedopadlo to úplně dobře. No tak potom, až když se to změnilo a přišel Edu a další lidi, na který ho měl velký vliv jeden muž v pozadí, který se jmenuje Raul Sanlehy. Jeho historie je taková, že byl nejdřív marketingový ředitel Nike zhruba v těch letech, jo, a v letech, kdy přišli do Barcelony Neymar, Suárez a další hráči, tak byl director of football v Barceloně. Jo. A tyhle ten týpek vlastně začal s Arsenalu dělat další marketingový projekt, protože v Barce to mělo úplně stejný vliv, že jo? A potom byl odejít i na základě těch obřích flopů, co se tam staly.
No a i tehle ten člověk vlastně před vlastně v roku 2020 nebo 2019 odešel a přišel Richard Garlick, Richard Česnek, který cením joke. Od kterého vlastně přichází ta nová koncepce. Ať už je to z jeho hlavy, anebo dává jenom velký prostor Eduovi s Artetou, tak prostě teď je to tam v rukou těchto těch tří lidí, který mají jasně daný kompetence. Takže... Protože to je vlastně ten Česnek, Arteta a... Jo, přesně se tak. Se kokotí oba dva. Jo. Je to tak. No a počkej, ak to ma zaujíma, lebo to som vôbec tohto pána nepostrehol, že aká je jeho úloha, on je nejaký športový riaditeľ? On je director of football. No, takže dá sa povedať, jo. Jo, a predtým byl 8 let vlastne v podobný pozici pro celou Premier League, kde měl pod sebou oddelení nejaký trenérský metodiky, rozvoje hráčů, football operations, nebo tak nejak sme to oddelení. A predtým byl 8 let ve Bromwichi. Ty vole, tak ten West Bromwich tam ako trošku špatí, ale tak... jo. Ale to jako nebylo ještě tak špatný v té době, takže dá se říct, že tam odváděl celkem solidní práci. Mm-hmm. No, Edu se vlastně do té své pozice dostal ještě pod tím Sandlehem, vlastně protože spolu měli dobrý vztahy a Edu měl celkem výsledky u Corinthians a pak dělal manažera u brazilský repre. A zase další takový kamarádičkování právě Edu a s tím Kio Jurapčianem, tak... otevřelo Eduovi dveře vlastně k těm největším agentům i k největším klubům v Evropě. Takže třeba nebýt tohohle vztahu, tak by nikdy nepřišel Edegaard. On vlastně, ten European nemá pod sebou jako nějak tak výrazný jména, ale je to super agent právě proto, že funguje jako takový zprostředkovatel. Ještě prostě další prostředník, než se jako dostaneš k tomu cílovému agentu. Ale já jsem zase čítal, že on mal zase velký vplyv na podpis toho například Davida Luisa a podobně, že... Jo, ale takovýhle podpisy už teďko nevidíme. Takže je dost pravděpodobný, že teď už to jako bude dávat smysl a fakt je to na těch třech lidech, který jsou s tím klubem nějakým způsobem spjatý a věřím jim, že to s ním myslí dobře. Že už prostě odpustila ta komerční cesta a... Tam byly právě ty obrovský nákupy, že? Což vůbec jako předtím, když se budeme bavit o nějakým jako DNA, tak to prostě nebyl jako styl Arsenalu, že jo. Oni, že jo, tenhle týpek tam přivedl takovýto myšlení, že budeme mít prostě obrovský hráče a díky tomu budeme prostě strašně úspěšný, ale vidíte na United, že když marketingový ředitel se moc jako sere do fotbalu, tak to nedělá úplně dobrotu. Takže parta TikTokerů. Takže teďko se to vrátilo zpátky k tomu, kdy prostě budeme přivádět super mladý hráče a budeme s ním dělat bestie. Takže pak už jenom jestli se přejde k tomu dalšímu kroku, nebudu odcházet. A stejně tak, jestli Arteta jako doteď bude zvládat ty svoje milníky. Víš to, že příští rok se dost pravděpodobně dostane do pozice Lamparda a jestli ji zvládne líp než on. Ve chvíli, kdy mu přijdou prostě drahí hráči. Takže suma sumáru, aby jsme to nějak uzavřeli. Jednu hodinu a 50 minút sme tu rozprávali o niečom a sumár je ten, že proste prišiel tam Richard Česnek a proste vrátil Arsenalu DNA. Jo, Ríša. Ty vole, tak toto. To je krásny výsledok podcastu. Ríša. Prišiel Ríša Česnek a prišiel schnilý toho, vole. Schnilej ten, jak to menuje, vole. Zní to jabka. A prišiel, vole, ten čerstvý Česnek. Prišla éra zeleniny. Ovoci von, iba zelenina. Jasne, všechno ovoce vyhodíme, vole. Ty vole, tak ja som jedného Ríšu Česneka aj do United. Ne, asi, ty vole. Ten určite nebude dělat tanečky na TikToku, vole, jak Edward. Ne, on proste vráti DNA, proste United, vieš, proste odchovanci. Budeme drieť na trávniku a... Budem pomáhať na univerzitách, jak Rashford. No, práve. Všetci. Kušenie. Ty vole. Kde to ukončíme Česnekom, to som vážne netušil. Dobre si predstaviť lepší zakončení? Nie, fakt nie. Proste Česnek. Jako obecne s Arsenalom s tým zakončením mají problémy, s tomu nedivím. Ten bol dobrý, Luky. Cením. Jak. Učil som sa od nejlepších. Od koho, povedz. No od sebe. Ok, to už také vtipne nebolo. No to ne, to byly fakta. Každopádně děkujem. Je, končíme teda, ne? Jo, ještě chcel jsem ještě hodinu a půl, ale už keď končíš, tak...
Tak povídej. Nie, to bola fakt posledná. To bola fakt posledná. Poslední, ok, dobrý. Hele, tak děkujem Johnnymu, že přišel, děkujem i za odvahu, jo, ale... Díky. Veľmi sme si ešte nekopli, ešte ho až tak nepoznáme. No, práve, ale uvidíme, tak teďka není moc jak, že jo, uvidíme na konci sezóny, jestli přijde Johnny znova do podcastu, až Arsenal skončí šestej. Budeme hľadať ďalšieho fanúšika Arsenalu. Jo, budeme hľadať nejakú sásku. Cože? Môžem dať nejakú sásku. Ale, jakou, počkej, ako by si ho sásku, to sa mi líbí, no. Sa nám líbí. Mm-hmm. Tak, kto bude lepší, či Arsenal alebo United? O, to je pekný. OK, kto skončí výš v tabulce, aby to bolo ako jo. Přesný. A lepší je dosť abstraktní. A o co? A kto sa vôbec sází? Veľko my oba nebo jenom ja? Ja iba ty, ja som z toho mimo. Ja United neverím. Ty si buzerant falešnej, ty vole. Ježiši Kriste, ty vole. Ja som taký vysunutý fanúšik City. Kokos, ty vole, falešňák jeden, ty vole. Nie, ja to ťa musím nechať. Slovenský Maguire, ty vole. Fanúšek úspechu. Je to tak? Ne, asi. Newcastle Army. Čiže sa ani na United nedíva. Ne, asi. Prednostní PSG, že... Ja říkám Velkovi, že je taký slovenský Maguire. Maguire není falošný. Ako, no, okay, je falošný, ale... futbalista, máš pravdu, dobre. Yes. Ja som falošný fanúšik. No a treba myslieť, že o čo, ty vole? No práve, no od se chcem ako sázať. Môže to byť nejaká klasika, proste drezy a tak, ale... Kokos. Znam pána niečo zajímavejšieho. Ty vole, dres Arsenal, ale to nie je až také, vieš, taká hamba. Kokos, Arsenal, s dresem Arsenal určite fúdiť nebudú. Som si istý, ako docela. Kokos. Ty vole... Tak v nejakým podcastu by si mohol vychváliť nejakýho hráča Arsenalu. Toho najslabšieho, 5 minút. Toho najslabšieho. To jo. Nebo o ňom zaspívať třeba dokonca. Zaspívať, jo. Zaspívať je dobré, kámo. Zaspívať, jo. Bude hele, tak môžeme dát, že takhle, už to mám. Hele, ten, kdo prohraje, tak zaspívá písničku o druhém klubu, kterou složí ten druhej. Jo? Dejme tomu třeba jenom třeba 30 sekund jenom. Nebo minutu. Nějakou básničku, že, alebo něco. No, nějakou básničku možná, kterou složí ten druhej a bude to muset říct ten, kdo prohraje na začátku podcastu. OK. Jo, to je fér. Luky, zapíš si to. To se mi líbí. Mám si to zapsat. Určitě, ale toto nemůžeme zabudnout, lebo já se na to strašně těším. Yes. A když prohraju, jak to smažu. No určitě stejně mi to připomene, Johnny, že jo? No já určitě těž, kámo, lebo já se na to těším. Kámo, a proč se vsázím já? Proč se nevsázíš ty? Ty tady prohráváš sázku. To víš, že my jsme se vsadili De Jong versus Messi. Jo. No? De Jong drtí. Yes. Dneska jsme to připomínali v podcastu. Jak se toho... Vyšel nebo ne? Jo, vyšel. Vyšel. Víš, jak sa to hovorí, že zajíci sa rátají až po honu. No, hlavne zajíci sa rátají na talíř. Messiho penalta byla fajn. Jo, to udal hodne zkušenie. Máš to zapísané? No, ale ja to tady nemôžu najít ty sásky. No, už sa bojíš, kámo. Jo, už to mám sásky veľko. Tak dám, že tady, že úplne dolu, sáska Honza. Teraz to zapíš, že kto skončí lepšie, Arsenal alebo United. Keď United, tak. United skončí výš v lize letos. Výš letos v lize. Kámo, ale takú, keď náhodou vyhráš, Luky, no, tak to dáme takú básničku, že to bude koniec proste. Kámo, ja som veľký spisovateľ, takže ako ja bych zandal. Teším sa, ale bohužiaľ na to nedajde. Kámo, prdel bude, když Arsenal skončí 5. United 6. ty vole. Víš, to bude takový, že, nebo obráceně, víš, že United 5. Arsenal 6. To bude taký, že hej, vyhraješ a stejně budeš nasrat. Jo. Máš to zapísané už? Počkej, ty ešte ne. A teďka, že trest, ten, kdo prohraje, musí říct básničku, kterou napíše ten druhý. Yes, to je top. Mám to, kluku. To sa mi veľmi páči, tá básničková stávka. Jo, hej, kamu, že s fotkou bych do toho nešel upřímně, ale básnička je taková, že to je...
To se mi líbí. Ale dávat kámo na svůj Instagram fotku v adresu Arsenalu, ty piček, to v žádném případě. Já bych ti koupil šaku. No. Yes. Abo to holdinga, kámo, plešatého, ty vole. Kakos. Bych si dal tu čepici, pozor, jak nosí... Teď jak nosí... Reunion. Jakej? Roba holdinga jeho vlasů. Ale, kakos. Zase vlasy? No jo, teď má pořádný číro. Ty. Kámo, vypadá, jak kdyby byl 56 ten borec. Nejhezčí v týmu. No. Markeťák, tiktoker. Ty pičo. To je tiktoker do důchodáku, ale kámo. Tam bude influencovat i důchodce. Dobre, ukončí. Ale fakt, kámo, jak on vypadá úplně, že to, ne, že mu padají vlasy. Ne? Teď omládnul tak na 15. Ty vole. Kokos. Pedofil bude. Zdravý, no. Ježiši Kriste. Ty vole. Jsi správný čas to ukončit, ty vole. S touhletou bombou bychom to mohli skončit, no. Jez, ty vole, myslím, že ten česnek byl lepší konec, než ty vole tady. Ten, ty vole. No, dobrý. Hele, já to děkujem. Vystřihnem. Co? To jsem prehnal. Jo, asi jo, no. Hele, děkujem Johnnymu, že dorazil, sázku máme a vidíme se u nějakého dalšího podcastu s Arsenalem vlastně až určitě na konci sezóny, až skončí sezóna. Do té doby už tam nebude moc o čem. Asi jo, Co tam natahuješ? Tak rozmýšlel jsem, že aký je dátum, lebo tak podcast každé 3 mesiace, 4, no, nějaká Liga Majstrov. To tak vyjde, no, protože tam ví, že tak z toho, že jo, oni nehrajou poháry, takže tam to jde jenom o ligu a kdy jindy hodnotit ligu až na konci, nebudem dělat podcast 3 kola před koncem, že jo, to nedává smysl. Kdyby, ale zase, kdyby to bylo už jisté, tak teoreticky no, to může jo, být to skoro. To jo. Nějaký stream posledního kola třeba. To by se mohli zajebat. Tak my teďka budeme dávat ligu mistrů, že jo, takže Premier League asi moc zápasy ne, protože to není většinou tak... Jak je to každý týden, tak jsme to jako úplně nedávali, ale ligu mistrů už. To poslední kolo by mohlo být zajímavý, jak se hrajou všechny zápasy. Ale to stopro, by jsme každý mohli koukat na jiný zápas a s tým, to by mohlo být prdel, no. Když se bude bojovat, nebo ty týmy, které budou bojovat v posledním kole o ligu mistrů, tak to bychom mohli dát, to by byla prdel, no. Takže Wolves West Ham budeme sledovat, hej, no, super. Yes. Ideál. Dobré, konec. Dobrý, tak jo, ahoj. Ahoj. Ahoj.